Dobrý večer, dámy a pánové. Já se jmenuji Tomáš Samek a budu vás provázet dnešním večerem, který, jak víte, se věnuje politickým uprchlíkům v dnešní době. A to je teď to, co probíhá. Někteří z vás přišli z procházky, která bezprostředně byla předtím a která se jmenovala Političtí uprchlíci z Ruska po roce 1918 v Praze. Mě samotného velmi mrzí, že jsem se té procházky nezúčastnil, jakkoliv jsem moc chtěl, ale něco mi do toho náhle vlátlo, takže jsem fakt nemohl. Takže potom možná bude ještě se třeba čas na to k tomu vrátit v diskuzi, uvidíme, jak to bude probíhat. Ale nyní bych rád zahájil tuhle dnešní diskuzní část toho dnešního odpoledne nebo podvečera tím, že bych zdůraznil, že ji pořádají Multikulturní centrum Praha ve spolupráci s pražskou pobočkou Friedrich Ebert Stiftung. A navazuje to, mám za to i na ten program Praha sdílená a rozdělená. Je to tak, Zuzko? A sebe už jsem krátce představil, také bychom rádi poděkovali restauraci Kábul za to, že nám poskytla azyl a že jsme se zde mohli sejít. Nevím, jestli dneska tady máme, to bych se rád zeptal kolegyně Fatimy, jestli tady dneska máme nějakou prezenční listinu. Máme, ale vlastně všichni už podepsali, když a já teda určitě ne, takže dobře, ale prezenční listina tady je, takže pokud máte černé svědomí ohledně prezence, tak vám prezenční listina ještě doputuje a tamhle kolega Ilman ji asi co nejdříve pošle, nechá kolovat. Rád bych zdůraznil ještě věc, kterou je třeba zdůraznit, ačkoliv ji všichni vidíte v tomhle malém prostoru, a to je fakt, že jsme nahráváni jak na video, tak na audiozáznam. To znamená, abyste to brali v potaz v případné diskuzi, bude to potom veřejně přístupný audio a videozáznam. To téma dnešního večera se tedy týká dnešních politických uprchlíků. Ale čím se liší političtí uprchlíci dnes, jak je artikulován název toho večera, od uprchlíků v dřívějších dobách? Čím se liší političtí uprchlíci od jiných druhů uprchlíků a lze vůbec mezi nimi jednoznačně rozlišovat? Nemá tohle z toho zdánlivě jednoduché a jasné rozlišování na uprchlíky, dejme tomu politické a ekonomické, nějaké nebezpečné občanskoprávní a dokonce brutálně lidské následky, kterým je třeba čelit, nebo nad kterými je minimálně třeba se zamyslit? To jsou obecné otázky k tématu toho večera. A o tom tématu dnes s námi bude hovořit Martin Balcar, kterého tady vítám. A krátce si dovolím ho nyní představit. Martin budoval nadaci Divoká husa, potom vyzkoušel krizové řízení na lince bezpečí a pak přechází, jak jsem se dozvěděl na internetu, kdy jako nejčeskobratrské církve evangelické a všude na těchto štacích se snaží vykonávat nějakou občanské angažovanou práci. V současnosti ovšem působí jako vedoucí kampaní Amnesty International a také bych rád dodal to, co jsem zjistil, když jsem si připravoval ten dnešní večer, že jsem zjistil, že v roce 2016 Martin Balcar vystoupil v pořadu TEDx Prague na téma Naše a cizí. Je to na YouTube, vřele doporučuji, můžete shlédnout. Jaký bude formát té dnešní diskuze? Vlastně úplně jednoduchý. V takové úvodní čtvrt hodině by nás Martin Balcar seznámil s hlavními tézemi, nebo spíš řekněme i ličtěji, s hlavními věcmi, které mu leží na srdci, které považuje za důležité, aby zazněly, aby se o nich víc vědělo, co vás, Martine, trápí,
a co by mělo vědět i širší publikum a co se samozřejmě nějakým způsobem přímo či nepřímo týká toho našeho hlavního tématu. No a potom už jako otevíráme jako vždy hned debatu. Vám, to znamená vám, kteří jste přišli, za což vám samozřejmě tady jako z moderátorského postu děkuji a budu rád, když budete klást dotazy stejně angažované, jako je angažovaná povaha všech zaměstnání, která ve svém životě zatím vykonával a vykonává Martin Balcár. Martine, máte slovo. Tak já moc děkuji. Já doufám, že to pro vás bude přínosné. Ať to je spíš taková diskuze, třeba i někdy můžeme se dostat na nějaký jakoby konfrontační věci, ale nemyslím si, že by to bylo tady tak zásadní, spíš možná si říct ty věci, jak je třeba vidíme, protože je to taky hodně o úhlu pohledu. Já jsem tady byl představen trošku jako takový superhero, ono to zase tak není, já prostě pracuju, vystudoval jsem sociální práci a vůbec baví mě sociální vědy a celá sociální patologie mě vždycky bavila. Takové ty negativní věci, vystudoval jsem, nebo dělal jsem velkou práci na hooligans, kde jsem se poprvé setkal s pravicovým extremismem, který tady vlastně v českém prostředí kontextu kvasil právě přes fotbalový stadiony, což je docela zajímavý, to jsou někdy ty jevy, třeba jestli si vzpomínáte ty pomalované kavárny a taky Diakony to slízla minulý rok, nebo tuším, že toho před dvěma lety, ten hate free, takový to, jak byly pomalovaný, že kafe v lese, Diakony, já myslím, že ještě další dvě organizace, to se stalo hodinu po zápase Slavia a Jablonec. Takže i tam to byly slavističtí hooligans, takže ty věci spolu hodně často souvisí a je potřeba je někdy provazovat. A ne všechny věci třeba v té společnosti, které se týkají útoků na někoho, vypadají tak strašně spontánně, jako jsou. Když si to dáte do těch souvislostí, tak zjistíte, že to jsou třeba věci, které se dají v podstatě jakoby očekávat už z povahy toho, kde se sejdou jaký lidi. Takže já bych v tomhle směru trochu někdy tlumil takové ty věci, jakože samozřejmě není úplně bezpečno, co se týče třeba migrace a věcí jako lidských práv. Na druhou stranu ne všechny ty věci jsou tak úplně spontánní, že by se třeba tyhle ty lidi uměli tak jako samovolně organizovat, je to hodně častý. To je takový jenom antré o mně. Já jsem, když jsem přemýšlel, jak si připravit to povídání, tak jsem vlastně kombinoval dvě věci. My jako Amnesty International máme na následující tři roky dvě hlavní kampaně. Jedna se týká migrace a uprchlictví a druhá věc se týká obránců lidských práv. Takže to jsou věci, které se nám tady krásně spojily v podstatě půl na půl. Já je zkusím propojit, nějakým způsobem navázat, protože celá problematika uprchlictví migrace poměrně úzce souvisí s politickýma věcma a není to úplně provázaný, ale některé ty věci se vzájemně ovlivňují. My se hodně zabýváme Ruskem a postsovětským regionem, to je jedna z prioritních jaksi oblastí zájmu české amnesty, ne z důvodu, že by snad ty uprchlíci nebo ty politické věci tam byly nejbrutálnější z celého světa, ale my se bavíme o tom v našem hnutí, že máme 90 poboček, jsme v 90 státech, kde aktivně působíme a každý ten stát se snaží z toho ranku těch lidských práv si vybírat ta témata, která rezonují v té dané společnosti. Takže třeba je zajímavé, že v Německu je údajně uzbecká komunita čítající asi 50 000 lidí, takže třeba kdykoliv cokoliv vyjde v Amnesty o Uzbekistánu, tak je tlačená německá sekce, aby to dělala, protože má poměrně velký dopad, nebo ten takzvaný impact, někdo říká. Budeme možná, kdybych mluvil moc s cizíma slovami, prosím vás, tak nevím nějaký, víte, já už jsem taky to přebírám z těch různých brožur, moc toho nejsem přítelem, ale je to takový zlozvyk. Takže ten dopad je daleko větší tam, kde se snažíme dělat na těch státech, které rezonujou. A v českém kontextu je zajímavý, skutečně jako nejvíc rezonujou rusko-postsovětský region, Čína samozřejmě kvůli Tibetu, což je i v rámci Amnesty celosvětově trošku unikát. My vždycky, jako když povídáme o dnu Tibetu a o těch tibetských lidských právech, tak se nás vždycky ptají v té centrále a ty ostatní pobočky, proč se tak strašně zabýváme Tibetem, že třeba Ujguři, ta ujgurská komunita je na to ještě daleko v podstatě hůř. Samozřejmě nemůžeme, je to srovnáváme velmi problematické věci, ale bavíme-li se o počtech jako zatčených, o té represi, tak ty Ujguři aspirují být na tom ještě hůř než Tibet, ale samozřejmě to souvisí s tím, že prostě tady ta česká linka pana prezidenta Havla s Dalaj Lámou a vůbec to české naladění je výrazně jaksi, neřekl bych ještě úplně pro tibetský, ale těm lidským právům rozumíme. Navíc Česká republika má obrovskou zkušenost s tím malým bratrem toho velkého, takže kdykoliv se ve světě objeví nějaký utlačovaný národ a my o něm povídáme, tak tomu Češi rozumí daleko líp než třeba Němci nebo Holanděni, který si prostě touhletou zkušeností neprožil. Ještě než začnu, řeknu jenom zajímavou věc, netýká se to až tak úplně uprchlíků, ale Amnesty International vlastně funguje už od roku 1900, teď jsme měli 60 let, tak od roku 60. 1, ne 65, tak teď to pletu možná, úplně, to je jedno.
Ale vlastně už od roku 77, když byly procesy Plastic People of the Universe a další, tak se psaly dopisy pro Českou republiku a my jsme prošli svazky STB, když se to teda uvolnilo, než bychom tam byli za komunistů. Ale Prokop Tomek, který dělal také ve správní radě Amnesty, tak to procházela. Vlastně třeba do Čech chodilo až 40 000 dopisů ročně z ciziny. A ta zpráva STB, je to docela úsměvný sledovat ty dopisy, jak si ministr vnitra Kincl píše s Adamcem, s tím premiérem, o tom, co teda chodí za ty dopisy, co se to děje a podobně. Co nám z toho vznikla jako jedna věc, kdekoliv se jako Amnesty začne zasazovat o konkrétní lidi, tak je jakoby velmi průkazně zjevný, že ty lidi minimálně už nejsou v ohrození života. V českém kontextu Jiřina Šiklová o tom mluví a další, že třeba dostávali víc jídla, nebo že to v podstatě viděli, jakoby, že se k ním začali chovat jinak. Což jenom zdůrazňuji, protože my se snažíme v každé té kauze sledovat ten ne osobní zájem toho člověka, ale zájem toho, aby se to zlepšilo. Vždycky nám jde o to, aby se ta situace zlepšila. Proto nejdeme do všech kauz. Jsou státy, kde vyloženě ta podpora naše by mohla být ještě ke zhoršení. Takže my se snažíme vždycky, kdykoliv se o někoho jakoby zasazujeme, kdekoliv, ať už je to Čína nebo Peru nebo Antarktida, to je úplně jedno, tak vždycky sledujeme, aby to těm lidem skutečně pomohlo, což není úplně vždycky. Takže musíme tohleto zvažovat. To samé musíme dělat i v oblasti těch kauz, třeba uprchlíků, takže samozřejmě ctíme to, že nemluvíme o těch kauzách úplně jakoby jednotlivě, nepopisujeme ty případy, pokud ty lidi nechtějí, takže já nebudu dneska moc mluvit speciálně s tím, že to bude vysílané o třeba konkrétních věcech tam, kde nemám svolení o těch lidí o tom mluvit, protože si musíme uvědomit, že například političtí uprchlíci, a to se dostáváme, ta naše kampaň na ty obránce lidských práv má takový slogan Brave anglicky, to znamená, že ty lidi jsou stateční nebo odvážní, to jak to přeložíme. Oni jsou odvážní už jenom proto, že pokud vystupují třeba někdy veřejně tady v Praze, nějaký uzbečtí nebo kazašští nebo čínští nebo že ruští disidenti nebo lidi, kteří utekli z nějakého důvodu, tak ty lidi tam mají plno rodin a mají tam plno různých příbuzných a my víme o tom, že je vyvíjen velmi silný tlak na některý z nich, potom se buď přijde do nějakých spárů, nějakých státních bezpečností nebo prostě jenom je tam perzekují. Takže je to velmi citlivá věc o těch věcech mluvit. A ne úplně vždycky je to tak jednoduchý, že se to speciálně pro mediální svět dá zapsat těmi hluboce lidskými příběhy. Ne, my musíme být velmi opatrní k tomu, jak o těch lidech mluvíme. Co se týče uprchlíků nebo politických, je to trošku taková triková věc mluvit o politických uprchlících. Amnesty International se snaží mluvit spíš o vězních svědomí. To je takový ten pojem prisoners of conscience, který byl vlastně dneska už převzatý všeobecně. Je to teda pojem, který má jakoby Amnesty, nemá na něj copyright, ale je to začala používat Amnesty International právě z toho důvodu, že velmi často, byť v definici uprchlíka, kterou asi znáte, že to je osoba, která se nachází mimo svou vlast, je to z OSN, z charty z roku 51, osoba, která se nachází mimo svou vlast a má oprávněné obavy před pronásledováním z důvodu rasových, náboženských, národnostních nebo z důvodu příslušnosti k určitým společenským vrstvám nebo i zastávání určitých politických názorů, je neschopna přijmout nebo vzhledem ke shora uvedeným obavám odmítá ochranu své vlasti. Tohle je základní definice uprchlíka. My se dneska bavíme v tom kontextu o migrantech a uprchlících, my se snažíme vracet tu debatu skutečně k uprchlíkům. Můžeme se pak o tom bavit, kolik vlastně takových těch migrantů, kteří chtějí jenom žít někde jinde už tady v téhle zemi je, nebo kdekoliv v Evropě. My ta diskuze, která se teď vede, je velmi samozřejmě vášnivá, se snažíme ji neustále vracet k té humanitární složce, to znamená k tomu uprchlictví, to znamená to, když ten člověk ve svém státě je de facto diskriminovaný. Dá se to shrnout tak, že diskriminace je důvodem k tomu opustit svou vlast nebo hledat, respektive hledat pomoc ve vlasti nejbližší. A jedním z těch důvodů jsou i politické názory. Na druhou stranu my víme, a proto jsme začali používat ten pojem vězní svědomí, že to velmi často nejsou politické věci, které jsou těma viditelnýma. My například speciálně teda v Rusku, nebo třeba teď v Azerbajdžánu, máme dneska, spouštíme zrovna kampaň s youtuberama, což jsme velmi rádi, čeští youtuberi se přidali k nám, někteří. My jsme to zvolili proto, že už nechceme lovit u těch vylovených, máme pocit, že těch přesvědčených už nepřesvědčíme víc, my potřebujeme
prezentovat příběhy nespravedlivě stíhaných pro lidi, kteří se o to nezajímají, což je například skupina 11 až 15 let děti, moje děti, já mám děti 13 a 15. A pro mě ty youtubeři jsou prostě skutečně významnýma ovlivňovačema vědomí, takže jsme se s nima vydali. A proč to říkám, bavíme se o případu dvou chlapců, kteří vlastně vyjádřili politický protest tím, že změnili azerbajdžánské jedno heslo, které se zná, myslím, že to nějak jsme národem něčeho a ono se to přesmičkou dá jako otroku, jo? Tam je myslím růží a oni tady jo, otroku, nejsem úplně přesný, nastříkali to na sochu bývalého prezidenta, což samozřejmě byl svým způsobem vandalismus, za to by měli dostat asi nějakou pokutu, ale oni za to dostali 10 let. Jsou to dva studenti, jeden politologie, druhý tuším jazyků. A vtip je v tom, že oni nebyli odsouzeni. Nebyli odsouzeni za ani vandalismus, ani za poničení té věci, ale několik dnů po zatčení byl u nich nalezen tuším heroin a byli odsouzeni vlastně za držení drog a přípravu terorismu a podobně. To je jev, který je naprosto dneska zřetelný u všech politických jevů. V 80. letech tady nejsem politolog úplně, ale mám pocit, že lidi byli zavíraní hodně za názory, za rozvracení republiky a podobných věcí. To je trend, který dneska vymizel ve světě a ty státy, můžeme jim říkat totalitní, diktátorské, já to moc nemám rád to označení, protože vždycky je to o nějakém poměru, o nějaké semantice, ale ty státy, kde ta lidská práva trpí obecně, tak lidé nejsou zavíráni za paragrafy, které se týkají politiky. Ty lidé jsou zavíráni za totálně kriminální činnost, která je všeobecně odsouzení hodná společnosti. Takže není nic jednoduššího než a ten Azerbajdžán, a to úplně specifický. Jsme měli tady dalšího vězně svědomí, kterému zase našli doma molotovy koktejly v garáži. Takže to byla skupina, která po Facebooku začala dělat nějakou aktivitu a vůbec se nikdo nezavíral za názory nebo je sebral, ale prostě ty lidi byli obviněni zdržení těch molotových koktejlů. My třeba, když se nám stalo to, že několikrát naší, nebo když tajná služba nebo policie dělá šťáru v Amnesty v Moskvě, což se už stalo, možná jste zaregistrovali ten případ, že nám zavřeli na asi 10 dní vlastně úřadovnu nebo naší kancelář Amnesty v Moskvě z údajně z administrativních důvodů, tak my musíme velmi pečlivě hlídat prostě to, když se opocují všechny věci, aby nikdo nedonesl třeba drogy nebo nějaké věci, protože samozřejmě to riziko tady hrozí. Takže to je věc, která ty političtí oponenti ten dneska poměrně dost trpí. My tu zkušenost máme od všech, se kterými mluvíme, že v podstatě na ně nejdou, to stíhání na ně nejde z toho politického hlediska. Ale bavíme se o tom, že ty lidi jsou odsuzováni za kriminální činnost, což je velmi problematický. A pro ten obraz těch lidí to samozřejmě dělá i problém v jejich rodinách nebo na pracovištích vůbec v té společnosti. Takže to je takový první fakt, kvůli kterému s těma politickýma, úplně se toho nedotýká, ale Amnesty sama spíš používá vězni svědomí, nicméně ty důvody politický v tom jsou. My jsme vydali takovou publikaci, která je na našich stránkách, která se týká vlastně obránců lidských práv. Většina těch politických vězňů se mezi ně řadí, anglicky se tomu říká Human Rights Defenders, my dost striktně se snažíme právě držet tu terminologii obránce lidských práv, protože jsou to lidi, kteří brání lidský práva. Na nás se snaží, a to je ta taktika, ty režimy hodit, že jako prosazujeme politický názory, že propagujeme Chodorkovského, Navalnýho, nebo nějaký separatisty třeba v Tibetu, nebo v tom ujgurském regionu, kde taky mimochodem Ilham Tohti, který je odsouzený ke smrti, což je vůdce Ujgurů, tak to taky nedostal za nějakou politickou činnost, ale tuším, že tam jsou nějaké kriminální věci typu, kdy dost často to je třeba i separatismus. Takže my máme několik rozdělení, jenom chci říct úplně základní. Ty lidi čemu čelej v těch svých zemích, jsou to personální útoky, zabíjení, perzekuce, stigmatizace, trolling, to znamená, že ty lidi jsou nějakým způsobem neustále pronásledovaný přes internet nebo jim psaný nějaký e-maily, vůbec obecně represe. Pak je to problematika, která se týká online komunikace, takže ty lidi jsou sledovaní, špiclovaní. Velká cenzura, my vnímáme teď významně, a to je problém, o kterém můžeme diskutovat. Teď budu hodně spekulovat, není to názor Amnesty, to je spíš můj. Osobně se domnívám, že celý vývoj následujících let, a ukazuje se to ve všem, teď paní Majová, premiérka, o tom mluvila včera, bude otázka, za kolik takzvaných jistot budeme ochotni obětovat naše svobody.
To je věc, kterou budeme teď řešit jako společnost zcela zásadně. Prostě kolik svobod se zbavíme za to, aby jsme si vytvořili nějaký pocit bezpečnosti. A nechci snižovat vůbec tu bezpečnost. Samozřejmě každý člověk potřebuje žít v bezpečí. My tady možná jsme lidi, kteří třeba tu míru vnímáme jinak než většinová společnost. Je to na každém z nás, co vnímáme jako bezpečnost. A pocit bezpečí je základním lidskou potřebou a na to se teď hraje. Kolik jsme ochotní z těch svobod dát pryč, to znamená, jestliže teroristi se domluvají po internetu, tak teď se budeme bavit jako společnost, ne my tady, ale společnost, jak budeme ten internet cenzurovat, jakým způsobem ho budeme omezovat. A já teď neříkám, kde je dobře nebo špatně, bavím se jenom o těch vahách, kdy u některých těch států, úplně typickým státem je třeba Kazachstán, kde prezident vlastně vymítil všechny ty islamisty za cenu tvrdých represí. Ten stát je tvrdě totalitní a dá se říct, že tam prostě jakoby ty tendence třeba nějaký nebezpečný se tam vymítily, nebo jsou tam velmi minimalizovaný, ale za cenu brutálních represí celého národa. A stejným způsobem vlastně jde mnoho států, úplně ten typicky se to projevuje právě na hodně cenzuře na internetu, a bohužel v tom hrajou tuhletu hru i velké společnosti, nebudu je jmenovat, ale i provideri internetoví nebo telefonní, vlastně přicházejí na tu hru, kterou třeba Čína zavedla zákonem, tuším z roku 2016, že všechny data musí být skladovaný, které jsou v Číně, proběhnou přes servery, musí být skladovaný na serverech, které jsou v Číně. Nesmí být nic mimo Čínu. Oni chtějí mít prostě možnost v jednu chvíli vstoupit úplně do jakékoliv komunikace, která proběhla v Číně. To samé se připravuje v Rusku. Podle mě, zase teď spekuluju, vy to berte jako vlastní názor, budeme úplně stejným způsobem i v Čechách a velmi brzo tady bude tlak na to mít možnost pro stát projít jakýmakoliv datama na počítači. To je věc, která samozřejmě z hlediska bezpečnosti může být zajímavá. Na druhou stranu je to otázka, do jaký míry ty svobody zase budou ustupovat, a vracíme se k té otázce, kterou jsem tady položil. Takže to je otázka komunikace. Pak jsou to ty klasické svobody, to znamená, tam jsou nejvíc svobody slova, svoboda shromažďování, svoboda sdružování, financování. Svoboda slova je klasická, můžu si říkat, co chci. Zcela flagrantním případem jsou zase, když půjdu tomu ruskému regionu, měli jste tu procházku na téma Rusko. Já teď mi vypadlo to jméno té paní, ale prostě prodavačka z Jekaterinburku napsala 3 posty na síť v Kontaktě, což je facebooková verze vlastně ruská. Tak napsala o Ukrajině 3 posty a byla za to odsouzena k 2,5 letům ve vězení. Můžeme, prostě existují možnosti už dneska v některých právních řádech skutečně za tohleto zapoustování, za facebookové psaní, za názory, které člověk sdílí na internetu, si sednout na několik let do kriminálu. Svoboda shromažďování je úplně klasická, zase když řeknu ten případ toho Ruska, my máme v Čechách úžasný zákon, nebo velmi dobrý, že oznámíte a jdete někam si stoupnout. A jenom pokud má stát problém, nebo magistrát v našem případě, třeba Praha, nebo ten správní úřad, tak vám to omezí, ale v zájmu toho, aby se to nekolidovalo s něčím dalším. Ale jsou státy, a Rusko je to příklad, kde musíte žádat o povolení. Oni to velmi dobře maskují tím, že vám řeknou, ono to není povolení, to je právě z té důvody té bezpečnosti. My vám to nepovolí, my vám to povolíme jenom v případě, že to bude bezpečné, aby vás náhodou někdo nepřepadl. Takže třeba nám se v Amnesty stalo před málo lety, že jsme požádali o setkání na náměstí, které je tak asi jde přirovnat k náměstí míru v Moskvě. A oni řekli, ne, to je moc nebezpečný, tam by vás přepadli nějaký pravicoví radikálové, kteří tam náhodou půjdou, nikdo neví, jak by se tam mohli ocitnout, protože nikdo by neměl vědět, že tam máme to shromáždění, to není veřejná informace. Tak to udělejte v lesíku za Moskvou. Jo, jednou nám to dali do lesíka za Moskvou, jednou to udělali na dálniční přivaděč, takže samozřejmě moskevská pobočka to odmítla a řekla, že to nebude dělat. A takhle to funguje. Jo, jako a je to našroubovaný na to, v zájmu vaší bezpečnosti vám to doporučíme jinam. A otáčí se takto myšlení, kdy vlastně plno těch lidí, kterým to nejde a kterým vlastně si řeknou, no tak teď to je vlastně správně, oni vás chrání. A zase jsme zpátky u té bezpečnosti, kdy to je taková mantra, kterou dneska všichni pod rouškou bezpečnosti, všichni vlastně přitahují ty šrouby a jde jenom o to, kde ta společnost si to nechá líbit. Svoboda sdružování je úplně klasická, financování, zase když budu mluvit o Rusku a spíš příklad, tak všechny organizace, které by v Rusku chtěly dělat jakoukoliv činnost,
z cizích peněz, to znamená z darů třeba donorů od nás, kdybychom chtěli podpořit nějakou komunitu nebo nějakou organizaci v Rusku, tak se musí zaregistrovat jako takzvaný zahraniční agent a musí být jako agentská organizace, což je pro ně jako nesmírně jaksi ponižující a všichni proti tomu protestují. I z toho důvodu Amnesty vlastně International není, není třeba v Rusku organizací, my tam máme jenom pobočku z naší centrály z Londýna, ale nejsme ruská organizace. Vedlo to k zrušení mnoha řady neziskových organizací, které museli ukončit svou činnost. Pak je problém velký a to je, že ty obránci lidských práv nebo ty političtí aktivisté mají velký problém často i s různýma nadnárodníma společnostmi nebo nestátníma hráčema. Zase to Rusko příklad, máme případ vězně Sergeje Nikiforova, to je vůdce národa Evenků, což je takový národ na východě Ruska, s kterým má velmi tradiční hodnoty, kulturu, je to takový ekologický kmen, až bych řekl, a mají tam naleziště drahy kamenů a kovů a on se postavil do čela boje proti těžbě. Tak tenhle ten člověk vlastně byl potom zase obviněn, a ne z toho, že by se postavil proti těžbě, ale obvinili ho ze zpronevěry několika set tisíc na naše korun a tuším, že dostal 4 roky ve vězení. Takže takhle jsou ty lidi likvidovaní a jsou to samozřejmě lidi, kteří jsou nějak politicky angažovaní a je to prostě postavení se proti státu nebo prostě proti postavení velkým firmám. Tady odskočím z Ruska, velmi velký množství třeba lidí v Jižní Americe, máme velké množství politických vlastně aktivistů, kteří se buď dostaví do vězení nebo mizí, jsou zavražděni, Berta Caceres v Hondurasu, to byla paní, které bylo tuším 45-50 let, odhaduji, matka dětí, já jsem se potkal s její dcerou před měsícem, tak ta zase bojovala za nestavbu vodních nádrží v rezervacích, kde bydleli, a byla zavražděna ve svém domě a vlastně vyhrožováno neustále všem těm předákům těch organizací. Takže to je zase, tím je to třeba specifikum Jižní Ameriky nebo Afriky, kde třeba my bojujeme proti drancování nalezišť ropných společností, jako je Shell v Nigerii, tak tam byli zase zatčeni a dokonce popraven vedoucí těch aktivistů, kteří byli proti. Takže to je ten boj s těma buď ozbrojenýma skupinama nebo biznisovými společnostmi, ne až takový se státem, je tak jednou z věcí, jak vznikají vlastně političtí aktivisté, který prostě velmi často odchází do ciziny. Úplně na závěr jenom řeknu k tomu úvodu zvláštní skupinou, a to je potřeba zmínit, jsou právníci a novináři. To je skupina, která je dneska asi nejohroženější. Když řeknu právníci, třeba v Číně, to je několik set právníků, který evidujeme ve výroční zprávě za minulý rok, který byli nějakým způsobem obviněni nebo jsou ve vězení. To je absolutně oxymoronová věc, nesmyslná, protože právníci by měli být nejchráněnější skupinou. Není tomu tak. A novináři, asi jste zaregistrovali teď ten problém třeba v Čečensku, který vlastně otevřela ohledně gejů, kteří tam jsou nějakým způsobem internováni nebo pronásledováni, tak to otevřela, nebo otevřel časopis Nové gazeta, který asi znáte, kdy asi nejznámější představitelkou tohoto média byla Anna Politkovská, která byla zavražděna. Vlastně z tohoto média už zmizelo nebo bylo zavražděno 12 lidí od roku 92, což je jako neuvěřitelný množství lidí. My evidujeme společně s dalšíma neziskovkama 56 zavražděných nebo zmizelých novinářů. Všechno jsou to nevyšetřená úmrtí, nebo jsou tam ty rozsudky tak, že jsou za to odsouzení nějaký kriminálníci třeba z Čečenska, kde je vysoké podezření, že to bylo třeba výměnou za nějaký obchod s nějakýma jejich rodinama nebo podobně, že někoho chránili. Takže my to považujeme za nevyšetřená úmrtí. Na ty poslední dvě, před 14 dněma jeden novinář a před měsíc 22. dubna zemřel pan Andrušenko, tuším, že mu bylo 78, novinář, který byl zbyt 5 dní předtím 17. dubna zase neznámýma útočníkama, takže třeba co se týče těch novinářů je to velký problém. A přeskočím do Čech, vlastně nevím, jak to pak dostaneme, ale hodně teda těch lidí odchází z politických důvodů, je to pro nás velmi smutné, když se dozvíme o těch lidech, že vlastně bojují a pak odchází, tak nad tím nejsme schopni říct nic, než že to je velká škoda, že oslabují samozřejmě logicky tu společnost, ze které odcházejí. Hodně jich odchází právě třeba i do České republiky.
Já tady mám seznam, nevím, jestli bych ho měl číst, ale prostě několika lidí, kteří tady dostali politický azyl, ať jsou z Ruska, z Ukrajiny, nebo i tady mám opoziční aktivistku z Venezuely, která se sem dostala. Česká republika v tomhle směru je taková rozporuplná, protože samozřejmě v oblasti uprchlictví a migrace, které je spojené s tou takzvanou vlnou středozemní, tak tam jsme naprosto uzavření. Víte sami, že z těch slavných kvót jsme přijali nakonec jenom 12 lidí, když jsme měli asi 2500, pan ministr Chovanec včera oznámil totální uzavření. Zajímavé je, že to možná spíš souvisí s volbama, nechtějí z toho dělat politický jakoby obchod, protože samozřejmě pro určité síly je to velmi výhodné, aby se něco stalo v uvozovkách, nebo aby byl kolem toho problémy, protože to samozřejmě populisticky nahrává tomu strachu. Pro vaši zajímavost, v roce 2015 požádalo v České republice o mezinárodní ochranu 1525 osob, udělen byl azyl 71 a 399 lidí dostalo takzvanou doplňkovou ochranu, která je možností vlastně setrvat v České republice na 1 až 3 roky, dokud nepominou důvody žádosti. A nejvíc z těch žádostí bylo z Ukrajiny, z Sýrie a z Kuby. Z Kuby bylo 128, jsem třeba netušil, že je takhle hodně. Politický azyl v roce 2016 v Evropě žádalo 1 204 000 lidí, nejvíc ze Sýrie, pak z Afghánistánu, z Iráku a nejvíce v Německu, v Itálii, ve Francii, v Řecku a v Rakousku. To ale znamená, že požádalo o politický azyl, ti lidé nemusí dostat politický azyl, je ta jejich žádost prověřována, pokud je shledáno podle těch všech norem, že na ní mají právo, tak ho dostávají, pokud ne, tak jsou navraceni v rámci Evropské unie do té nejbližší země podle Dublinu a v těch dalších zemích jsou repatriováni. Takže to je takový úplně základ. Velmi zajímavou věcí, o které se hodně nemluví, aféra je takové trošku bulvární případ čínských křesťanů, o kterých možná víte. Já nevím, jestli je 150, 120, je to řádově takováhle skupina. Většina z nich je dneska v Kostelci nad Orlicí v detenčním zařízení. Je fajn, že se za ně postavila Ekumenická rada církví v České republice, protože jsou to křesťani. Je to velmi precedentní věc pro český stát, protože český stát, nebo podle našeho práva, bychom vlastně měli do půl roku rozhodnout o jejich osudu, respektive to udělení a neudělení azylu má být do 90 dnů, mohlo by být až do 6 měsíců, v jakémsi nejzazším případě až 2 roky. Je to spíš o tom, že se furt požadujou dokumenty, a ono tam není úplně rozhodnuto, protože je to velmi precedentní věc, protože ve chvíli, kdy Česká republika řekne, že Čína je nebezpečný stát, nebo respektive, že Čína je perzekuje tyhle ty lidi, tak v tu chvíli si asi dokážeme všichni představit, co to udělá na nově tvořící se politické mapě nebo politických vztazích s Čínou. To může udělat poměrně velký politický a diplomatický konflikt. To je trošku samozřejmě spekulace, ale není asi od věci se o tom takhle bavit, protože prostě to rozhodnutí o tom udělení nebo udělení visí ve vzduchu a nikdo se k němu moc nemá. Podle našich sdělení zcela jednoznačně křesťané jsou v Číně pronásledovanou komunitou, jsou tam strhávány kříže, kostely, jsou ty lidi zavíráni, takže podle našich zpráv Amnesty ten důvod k tomu je. Ono je to ještě druhá věc, že i kdyby se přišlo na to, že nakrátko ta země jakoby demokratická je, tak podle zákonů mezinárodních nesmí být nikdo navrácen do země, kde mu hrozí perzekuce. To byl třeba případ Igora Ševcova, já mám tady vyjádření, to asi dobře znáte, který vlastně byl v Čechách obviněn z útoku na dům pana ministra Stropnického, pak byl zbaven toho obvinění, osvobozen, ale bylo vlastně uvažováno o tom, že bude vyhoštěn. A my jsme tomu udělali 4 stránku, nebudu to citovat, ale je to poměrně dost klíčová věc a je to tak, jak Amnesty se snaží působit my k těmhletěm případům, pokud nás ty lidi požádají, ale je to v tomhle otevřený, kdybyste věděli o někom, kdo takhle jakoby potřebuje vyjádření. My ho neděláme na klíč ve smyslu, uděláme to pro vás, protože jsme proti státu. V žádném případě my se snažíme na základě vlastních zpráv, které děláme každý rok na každou zemi na světě, vybereme ty věci, které tam hrozí a nehrozí a dáme tomu jakoby objektivní stanovisko Amnesty, v té subjektivitě Amnesty ho vydáme.
Takže třeba k tomu Igorovi Ševcovovi jsme zcela jednoznačně říkali, že ve chvíli, kdy tenhle člověk se je vlastně anarchista nebo je jako v rozporu v tom s tím státním zřízením a to, jak on se chová nebo jakým způsobem žije spíš, protože nedělá ti nic špatného, tak zcela jednoznačně mu hrozilo perzekuce, pokud by byl navrácen do země do Ruska. Takže potom takhle prostě jsme dali i veřejně v podstatě, nebo on to zveřejnil na svých stránkách, potom jsme dali rozklad, který se opírá v 90% výzkumné zprávy Amnesty, kterou děláme v dané zemi. Takže to je takový úplně, jakoby, já jsem se snažil, já vím, že Tomáš mě varoval, jenom abych mu nesebral všechny otázky. Možná jsem přesto přejel. Jenom se snažím propojit ty věci politické, věci uprchlické, jak to je a asi v tuhle chvíli mám, asi myslím si, že to je tak jako za ten úvod. Já myslím, že to je úplně skvělý, protože dneska jsme v takovém neformálním prostředí a o to líp se potom budou klást ty neformální dotazy. Takže ptejte se, jestli vás něco z toho nějakým způsobem vedlo k nějakému zamyšlení, nebo jestli vám třeba něco je nejasného. Tak máme tady řečníka. Martin, já se můžu se zeptat, jak jsem teda v Kábulu, tak já se zeptám, jak to máte s Amnesty v Afganistánu, jestli tam je nějaká pobočka, nebo jestli tam působí. Já teď možná, já teď je to natočně, se trošku hrozím, bych úplně nespekuloval, někdy se tak rozohním a pak nespojuju někdy stanoviska úplně Amnesty se svýma. Myslím si, že v Afghánistánu nejsme, protože my se do všech těch států nedostaneme, ale teď hodně spekuluju, možná se tam výzkumníci dostanou, protože my vlastně princip Amnesty je ten, že my děláme výzkum na zemích třeba v Čechách, když zkoumáme lidský práva v Čechách, třeba tady jsme dělali velký výzkum na romské vzdělávání, na inkluzi Romů, tak to nikdy nedělají Češi. Jo, v té zemi to nesmí dělat. To je z důvodu toho, že vždycky každý máme nějaký předsudky nebo zájmy, záliby a pak ta zpráva je hrozným způsobem ohnutá jako tím směrem, který zrovna máme a někdo se narodil tamhle, někdo tamhle, někdo je takhle. Takže my se snažíme být v tomhle směru jakoby objektivní, takže na ty zprávy vždycky jsou najímaný, nebo jsou to zaměstnanci, ale výzkumníci, kteří nemají s tou zemí osobní nějaký pouto. Takže děláme výzkum. Pokud nemůžeme v té zemi působit přímo, tak pracujeme s diplomatama, pracujeme s právníkama, pracujeme s lidskoprávníma aktivistama, s těma politickýma uprchlíkama v dalších zemích. Takže třeba teď máme i pár uprchlíků tady v Čechách, kteří třeba jsou z cizích zemí, tak ty pracují teď pro Amnesty s tím, že dodávají nějaké informace, které ale samozřejmě se potom musí ověřovat. My jsme se dostali do, protože teď jsme řešili ty afgánské uprchlíky. No, a to má spíš kolegyně, ta by o tom asi řekla víc, já do toho nechci úplně šťourat, jenom vím, co jsme se o tom bavili, že my jsme vlastně se bavili, nebo ta naše výroční zpráva mluvila o jistém zlepšení v určitých ohledech v Afghánistánu. Ministerstvo vnitra to obrátilo a řeklo, že jsme řekli, že je to bezpečná země. Jo. Takže co se týče Afghánistánu, Amnesty netvrdí a neříká, že je to bezpečná země. Takže, ale hrozí vždycky přesně, že jakákoliv nepřesná formulace může zavdat nějakou příčinu k tomu, že si to někdo vyloží nějakým způsobem. Takže v Afghánistánu nemáme tam stálou misi, nevím, jestli se tam dostanou úplně výzkumníci, ale tu zprávu děláme a ta je teda velmi rozsáhlá po Afghánistánu každý rok. No já ještě tam mám takovou doplnou takovou otázku a ty jsi odpověděl. Já si myslím, že tady právě hodně lidí neví, že ministerstvo vnitra doplňkovou ochranu, co tady mají Afgánci, tak to odebral a nechce jim dát tu doplňkovou ochranu, no. Že jo. No a tak já, když jsem se ptala, teda, tak mi bylo právě odpovězeno, že tam je bezpečné jako v Evropské unii. Ale když se podíváte zase na stránkách ministerstvo zahraničí, tak je tam napsané, že českým občanům jako že tam nemají jezdit. Jo? Ne, my jsme nikdy neřekli, že jako ne, to já si nemyslím, že si to řekli. Já jenom, že mi to přijde jako takový jako zvláštní, že na jednu stranu je tam bezpečné jako v Evropské unii, na druhou stranu na ministerstvo zahraničí se tam píše, že tam teda jako nemáme jezdit. Tak a ještě tím Afgáncům to tady jako zažádali o ten azyl, tak vezmeme tu doplňkovou ochranu, protože tam je bezpečno, můžou se vrátit. No. Takže mi to přijde trošku jako paradox. Jo, tohle je velmi jakoby složitá věc a samozřejmě je to taky trošku politicky. Jako, určitě sledujeme to, že státu se nebo těm orgánům, který o tom rozhodují všude na světě, se velmi hodí, když nějaká organizace třeba řekne, že se tam něco zlepšilo. Jo, nás to pak jako nutí, ale my zase nechceme to jako kvůli tomu, aby jsme psali, že všude se to zhoršuje, aby jsme těm lidem dali prostor. Je to velmi složitý a musí být v tom velmi opatrný v těch vyjádřeních, v těch překladech.
protože se toho potom jako víme o tom, že se toho sem tam jako ty úřady chytají, když se někde jako mluví o tom, že se třeba něco zlepšilo, jo, a ono to tak vůbec třeba není, takže je to prostě problém pořád. No. Já jenom jako moderátor musím pečovat o to, aby tomu rozuměli i málo zasvěcení lidé, tak jenom chci ještě, aby bylo vysvětleno pro úplně všechny lidi, protože to nebudou sledovat jenom ti, kdo jsou tady, ale i třeba lidi na internetu, co obnáší ten institut té doplňkové ochrany, jo, aby bylo jasné, co to ta doplňková ochrana vlastně je a co jim bylo sebráno. Jo. Je důležité říct, že podle mezinárodního práva má každý člověk právo požádat o azyl, to je to, za co my bojujeme. To neznamená, že říkáme to, co se vnucuje paní Merkelové, že pozvala všechny Syřany a všechny pozvala, jo, to tak není. To je o tom, že my říkáme, je tu mezinárodní právo a to dodržujme. Jo, to znamená, že každý má právo požádat o azyl a to vůbec neznamená, že ho musí dostat. Ve chvíli, kdy na něj má právo, tak prostě nech ho dostane. To, co nám nejvíc vadí, je, že dneska se bojuje za to, aby ty lidi nebyli vůbec připuštěni k tomu právu to ten azyl požádat. To znamená, že se dochází k takzvaným shipwreckům, to znamená, ty lidi se vracejí zpátky, třeba z moře zpátky do té nebezpečné země a nemají vlastně možnost požádat o azyl. Takže ten azylový řízení má každá země definovaná sama. Azylový řízení může vypadat úplně jinak v Německu nebo v České republice. Musí samozřejmě dodržovat ty základní principy, že každý má právo, musí být prověřen, pak musí projít vlastně tím, co jsem už citoval na začátku, posouzení, jestli ten člověk je uprchlík, nebo vlastně jako, nebo je migrant, když to řeknu, v případě, že nesplňuje ty nároky na to azylové řízení, tak mu je odepřen ten azyl a je navrácen. A ta doplňková ochrana je situace, že třeba nesplňuje právo na ten azyl, ale hrozí mu v zemi, kdyby byl vrácen zpátky, tak mu tam hrozí nebezpečí. Jo. Teď vy, jestli jste dobře zaregistrovali, tak teď Německo řeší, že někteří ti vrácení neúspěšní žadatelé o azyl říkají, že udělali nějaký zločin v té zemi původu, protože se tam nemůžou vrátit. Takže to je teď taková věc, která zase samozřejmě to plní stránky novin. Já to beru spíš tak, že ty lidi jsou někdy tak zoufalí, že prostě už jako zkoušejí všechno. Zase nechci spekulovat, ale úplně bych to neviděl, že to je ten hlavní problém. Nicméně prostě je to tak, že kdyby tomu člověku hrozilo v jeho zemi, kam bude navrácen problém právě z těch politických důvodů nebo nějakých, tak tam nemá být vrácen. Takže ta doplňková ochrana se v tomhle směru dává tuším na 1-3 roky, takže to není věc, která se týká úplně toho azylu. Dobře, tak potom se hlásil Marek a pak Andrea. Já bych se chtěl zeptat, vy jste zmiňoval, že u některých těch států, že jsou vězni svědomí, že ne vždycky zabírá ta kampaň posílání dopisů a že to musíte zvažovat, jakou taktiku přesně zvolit. Mě by zajímalo, a věřím, že to asi není úplně jednoduché ze všeobecně, ale také jsou ty globální trendy, jestli jako vnímáte to, že třeba jsou nějaké trendy a jestli třeba hrozí to, že vlastně ta responsivnost nebo to, že teda někdo na té druhé straně, kdo bude dostávat ty dopisy v těch státech, bude vlastně v menší míře reagovat na to, že tady se vytváří nějaký tlak tímto způsobem. A což vůbec asi je nějaká celková otázka postavení lidských práv celosvětové a ve světové politice. Tak, globální trendy. No, to zase budou asi spekulace, ty globální trendy, už jsem mluvil o tom, je zcela jednoznačný, že jako obrovská řada států přituhuje šrouby pod jako zástěrkou té bezpečnosti. Jo, ty lidský práva jako hoře velkým v mnoha státech, prostě na základě toho, že jako ten stát prostě dělá tu bezpečnost hodně, a hodně velký trend je opanovat ten online prostor těch různých Facebooků a té internetové komunikace. My jsme třeba to zaregistrovali v Saudské Arábii, což je jako, to je jedna z nejčernobílejších zemí, kde na jednu stranu je to nejrychleji zbrojící stát na světě. My sami tam vozíme, že to je jedno z našich velkých témat, je vývoz českých zbraní, tak za poslední 3 roky jsme tam vezli tuším za 4 miliardy korun zbraní. Teď podepsali s Trumpem s obrovskou dodávku, už na 110 miliard dolarů zbraní. Je to i podle SIPRI, což je mezinárodní organizace, která sleduje obchod se zbraněma, tak je to absolutně nejrychleji zbrojící stát. Střih, který na druhou stranu trestá bičováním, jako jo, lidi.
My tam máme toho blogera Raifa Badavího, který teď bude mít 15. tuším června 5 let výročí vlastně v uvozovkách trestu z 10letýho. Ten dostal několik setran bičem jako trest. Po prvním bičování to málem nepřežil, tak mu to odložili. Promiňte, ale proč říkáte na druhou stranu, to se odporuje, když někdo hodně zbrojí, tak je potom jako má být hezký. No, problém je, že ta armáda je jako jedna z nejmodernějších, to je armáda, která je špičkově vybavena špičkovýma technologiema, a když bych pokračoval, tak speciálně mladá generace těch Saudských Arabů je nesmírně vzdělaná. To jsou studenti, obrovské množství studentů v těch městech, kteří používají moderní technologie, takovým způsobem blogujou, používají internet, používají YouTube, jako jsou to technologicky velmi vyspělá generace, která si chce dělat všechno ve svém, takže moderní armáda, moderní jako mládež, která jako je online furt a do toho nějaký bičování a středověký práva a zakazování řízení auta ženám, a ta společnost se v tomhle směru hodně proměňuje. A zrovna v té Saudské Arábii je obrovský trend vůbec jako v hodně těch arabských státech omezovat svobodu třeba internetu. Jo. Takže je velký množství lidí tam zavíráno, jako jsou novináři a třeba ty blogeři. To je vyloženě, ty jsou úplně trnem v patě těm vládcům a jsou to lidi, kteří nějakým způsobem asi ohrožují významně ten stát. Takže třeba tenhle ten trend těch online lidí, nebo to je to samé třeba Vietnam. Jo. Tam to jsou státy, kde ty online lidi jsou hodně. Dneska jsem dostal informaci, že zatkli našeho šéfa v Turecku teď. Turecko je další země, kde když potkám kdykoliv třeba naše kolegy z Turecka, ty mají úplně, vždycky já mám tak vlastně nějaký předsudek, že ty lidi mají mít nějaký chudší vybavení, když vím, jaký jsou porovnání platu, ale vím, že co se týče technologií, tak tyhle společnosti jsou velmi dobře vyspělí, všichni jedou na nejmodernějších trendech, takže ta online komunikace je pro ně úplně zásadní a to omezování je tam velmi brutální, protože samozřejmě ty vládci si uvědomují, že přes ten online ty lidi jakoby žijou relativně velmi svobodný život. Takže to je hodně třeba trend, který vidíme jako v dnešní společnosti. Andrea se chtěla zeptat? Já jsem se chtěla zeptat, kde jste mluvil o Kubě a o Venezuele, jaká je situace vlastně v dalších zemích Latinské Ameriky, že se sem někdo zapožádá o azyl tady. A pak ještě jedna otázka. Vlastně tady jsou strašně rozporuplné v České republice zprávy vlastně o současné Ukrajiny. Tak jak víte, jak to vlastně podařit zjištění ten současný režim na Ukrajině, protože já jsem třeba, že tam byla zakázaná komunistická strana, nebo že tam jsou taky lidi kvůli názoru, jestli to tak je. No, když bych začal tou Ukrajinou, my tam jako velmi zlobíme všechny, protože vždycky, když vydáváme ty zprávy, třeba co se týče té války, tak jsme vydávali, že třeba ty váleční zločiny se děly opravdu jako na všech stranách, jo. Tam vůbec není moc dobrý, my vůbec jako Amnesty neříkáme moc, kdo je dohodnej, kdo je zlej, protože to je strašně jako, to je hrozně jako nebezpečná pozice, kdy to jako tím legitimizujete do druhého. My se snažíme popisovat stav těch lidských práv, a co se týče toho porušování na Ukrajině, tak to jde ze všech stran. Jo. Tam je ta situace velmi nepřehledná, my máme na Ukrajině vlastní pobočku, ta funguje relativně bez problémů, takže musím říct, že v tomhle směru jako my třeba jako nezisková organizace můžeme fungovat velmi dobře, víme o dalších organizacích, které fungují, ale ten stav těch lidských práv je tam velmi problematický, velmi vysoká korupce, my cítím, myslím, že nezabýváme tolik. A jeden z těch, nebo máme tady i politický uprchlíky, v Čechách jsem zjistil z Ukrajiny, kterým byl daný azyl, takže i některým těm lidem hrozí tam z různých důvodů třeba politický pronásledování, zvlášť těch lidí, kteří byli z toho předchozího režimu, takže Ukrajina je jako poměrně dost problematická. Co se týče Venezuely, a tam máme mimochodem taky pobočku ve Venezuele, to je zajímavé, že tam nás jako nechali, tam jsme neměli, na Kubě nemáme. My tu Kubu nesledujeme z toho českého hlediska takovým vyhraněným způsobem, spíš se snažíme taky sledovat lidský práva, tak tam toho zavírání, zatýkání je opravdu obrovské množství. To jsou jako desítky lidí týdně, kteří se podrobují nějakým výslechům, takže to my máme v těch našich materiálech popsaný. A ve Venezuele taky máme velké množství případů. Teď jeden z posledních jsme měli, že dokonce byl člen parlamentu Rosmit Mantila, se přiznal k homosexualitě, a my ho zavřeli jako poslance parlamentu. No.
odboje seděl v base, což teda musím říct, že to už je jako hodně velký extrém, když někdo zavře poslance, jo. To musím říct, že už jako musí být hodně na tom špatně, tak ten se teda dostal po nějakých apelech ven, no. Takže ta Venezuela jako taky, ale neřeknu teď úplně přesně, musel bych mít ty jako případy před sebou, ale chodí toho velký množství, protože my vlastně Amnesty po světě vydává třeba 5, 8, 10 případů denně, takových těch vězňů svědomí. My v Čechách jsme schopni překládat třeba jeden týdně, dva za čtyři, řádově, protože sledovat tomu pak všechny ty novinky, náležitosti. A co jsem řekl, máme jenom jako jediný vlastně náš problém je to, že my jsme odmítli mít jakýkoliv peníze od států, od firem a od nadací, nebo od nadací máme ale velmi málo, ale jenom na vzdělávání. Ale na tu core, jako tu hlavní činnost, máme jenom od lidí, zdaru členů. Takže máme dneska nějakých 500, 600 tisíc měsíčně, jak se to zadaří. Takže nám to vystačí tak na těch 80 lidí, takže nás je 10. Kdyby nás bylo 70, jako je třeba v Holandsku, tak můžeme těch kauz vydávat v češtině hromadu, ale v podstatě každý den se vydávají kauzy na tyhle státy. No. Takže jako ten stav lidských práv je velmi třeba v té Venezuele nebo s tou Kubou je pořád velmi problematický. A v jiných zemích Latinské Ameriky? V jiných zemích. No. Jak jsem říkal, třeba v tom Mexiko máme velký problém s násilnýma gangama, sledujeme hodně, se tam ztrácí různých aktivistů a tam je to hodně propojené s tím kriminálním prostředím. Peru jsme třeba sledovali tam taky, tam jsou zase ekologický aktivisti, který dneska je to hodně boj o vodu, takže strašných lidí, kteří mají problémy kvůli ekologickým blokádám různých hlavně nástavby, nádrží a podobný, kdy to často likviduje ty různý takzvaný indigenous people, ty neviditelný nebo ty lidi, kteří jsou prostě ty národy, kteří prostě nemají velkou moc. Honduras obrovská množství jako kriminalita, prostě brutální korupce a kriminalita. V Brazílii máme velký problém v různým potírání, hlavně hodně velký násilí policajtů, tam řešíme. Ne, že bychom se stavili za všechny jako lidi, co dělají nepořádek, ale třeba potírání v těch favelách, v těch slamech, těch různých demonstrací, které mají sociální podtext, tak to je za použití velkého množství třeba zbraní. Takže my jsme velký problém měli i s nějakým vývozem zbraní z České republiky právě do Brazílie, protože to tam slouží ozbrojeným složkám a tam se s tím taky moc nikdo nemaže. Takže to je třeba Brazílie, no. Tak to je tak jenom, co tak mám v hlavě, musel bych asi k těm dalším pátrat říct. No. Tak, další dotazy, Marek? Takový letem světa, můžu se ještě zeptat na to Turecko? No. Jestli víte, jako kolik teda Amnesty tam lidi podporuje, no. Protože taky to jsou vlastně obrovský čísla lidí, kteří byli zavřený. U Turecka bych se musel připravit, my jsme tam evidovali, že z práce bylo vyhozených asi 130 tisíc lidí, ale to bych teď asi spekuloval, to byly hlavně po tom převratu, skutečně jako ta, my jsme teď vydali zprávu o tom, jak Turecko přišlo o jednu generaci úplně jakoby vzdělaných lidí, kterou jako vyházelo. Obrovské množství lidí jako emigruje, my teď evidujeme i obrovské množství jako žádostí na různé univerzity, třeba univerzitních učitelů, kteří chtějí ve velkým po desítkách jet do jiných zemí. To si myslím, že bude třeba jedna jako to je jedna z Turecka, jo? Protože to jsou lidi, kteří skončili, byli vyhozený z univerzit a oni se potřebují někam přestěhovat. Tak někde jsem dokonce zaslal, že snad Univerzita Palackého chce udělat nějaký program a chtěla několik desítek těch učitelů vzít, což by bylo jako skvělý, protože to jsou prostě univerzitní profesoři, kteří mluví většinou 4-5 jazykama. Tak to je teď taková věc, kdy zase to je spekulace spíš moje, jakoby osobní, je evidentní, že stát, který v tuhle chvíli řekne, jako a už ani jeden uprchlík, už ani jeden migrant a hlavně nikdo sem, tak i z tohohle hlediska přicházíme o obrovské množství, jakoby, teď nemyslím, jako, že bychom z toho museli vydělat, ale jako to, že nedáme šanci třeba i takovýmhle lidem, jako v zájmu toho, že vůbec nikoho, tak je to obrovská škoda, protože ty lidi by tady mohli udělat obrovské množství práce, kterou nemůže dělat třeba v těch svých státech. Ale to samozřejmě teď se nebavím o humanitárním hledisku, spíš o tom, že my o sobě vytváříme takový nenávistný obraz vůči těm cizincům, že když ty lidi si pak budou mít vybrat, kam jít, tak nevěřím, že Česká republika bude nějakou destinací, která bude pro ty lidi třeba jako zkoušnutelná nebo nedej bože vysněná, to už vůbec ne. No a tu Turecko musel bych vám asi vytáhnout speciální věci.
Turecku spíš problém s migrací, to, že my ji nepovažujeme za bezpečnou zemi. Což je v tom mezinárodním právu ten velký problém, že vlastně oni když utečou, že my jsme proto, aby, proti tomu, aby se vraceli do Turecka, protože k těm migrantům se tam nechovají úplně nejlíp. Byť samozřejmě respektujeme to, že tam mají několik milionů migrantů a je to proto Turecko obrovský zásah. Na druhou stranu docházelo tam a dochází tam k třeba těmu ty repatriaci vlastně lidí, kteří mají uznaný status uprchlíka od OSN, tak byli vraceni vlastně na syrský území, což je jakoby proti mezinárodnímu právu. Takže to je třeba to, co my teď hodně taky řešíme. A vůbec jsme byli i proti té dohodě Evropská unie Turecko, protože těch důvodů je celá řada, ale je naprosto evidentní, že na to zkouší reagovat třeba i některé státy v Africe. Nevím, jestli jste zaregistrovali, že jako úsměvný v tom průšvihu je, jak tady řešíme tu středozemní cestu. A my třeba jsme měli teď meeting Amnesty a tam se řešil zavírání největšího uprchlického tábora na světě v Dadábu v Kenii, který má asi milion lidí. A oni chtěli odvíst všechny ty lidi do Somálska, jsou většina Somálci, že mimo autobusy a to se mělo lidi tuším někdy v létě minulého roku. A už byly nastartovány autobusy, že je budou vozit do Somálska a vracet je tam. A podle všeho to byl celý pokus Keni si vyjednat podobnou dohodu jako s Evropskou unií a s dalšíma státama, jako Turecko si dělalo s Evropou, protože samozřejmě pro ně jakoby tam hrozí to, že ten stát řekne OK, tak my se budeme nějak chovat a my to s váma dohodneme a bude se za to platit. Jo, a tohle je věc, která pokud jako vyjde těm státům, tak to může být veliký jako dalekosáhlý důsledky, že pak každý stát, který má problém, vlastně začne uměle vytvářet ty problémy a začne obchodovat s těma lidma, že řekne, vy si ty naše lidi vemete a za to nám dáte peníze. A to je něco, co je jenom jedním z aspektů těch dvoustranných dohod, který hrozejí, že z toho prostě bude obchod s lidma. Jo. Takže je to samozřejmě strašně komplexní problém. No. Ještě jsme moc nemluvili o Íránu, jestli teda ještě... No, vlastně vůbec, že jo, tak jestli... Já na vás nejsem úplně nachystaný, jako jak bych měl hlavě bal. Musím se všechno připravit. No, Írán je další ze zemí, jako který je prostě nějakým způsobem problematický. Teď vůbec nebudu spekulovat o jako... co Amnesty, zaslech jsem velmi zajímavý politologický nějakou debatu, kde jsem byl minulý týden o zbraních, kdy ty politologové se bavili o tom, že jako ten Irán jim přijde ještě vlastně dobrý učit v tom celém regionu, že jako je to šítsko-sunický konflikt, takže vlastně ten Irán je současně ještě nejumírněnější. Já nevím, co si o to myslet, nejsem na to specialista. Co určitě musíme říct, že tam je velký problém s ženskýma právama. Opravdu veliký problém teď pan Chamenei vydal dopis, ale on to není jako zákon, jo, ale to je tak jedna z věcí, co Amnesty sleduje. My nesledujeme jenom zákony, ale řešíme i to, jak se to jako dělá v praxi. To je taková naše specifikum, někdy někdo řekne, super, bylo tam něco schváleného a změnilo se to. A my říkáme, no to je něco schváleného, že někdy nějaký zákon ještě nic neznamená, protože pak přijde nějaká autorita a ta řekne něco jiného a ono se to dělá úplně jinak. Takže v Iránu jedna věc, jak jsou zákony, ale Chamenei, když napíše nějaký dopis, a on vydal dopis nebo napsal doporučení, že ženy by neměly jít na kole. Že to jako moc odhaluje a moc to láká ty okolo. A tak jsme dělali tady takovou akci na cyklojízdě, kterou jsme nazvali All for Bikes. Ne, Bikes for All. Bikes for All jsme to dali. A byla to taková jako drobná podpora tohleto. Takže v Iránu ženský práva, ženy na studiích, to je poměrně velká věc, taky velký problém se studentama a s tou svobodou toho internetu, to je taky věc, která novináři, tyhle ty věci, takže pořád Irán zůstává jako velmi problematickou zemí. To je takovej... Samozřejmě. Já jsem dneska hrozně aktivní, až mě napadlo, že jsi podotkl trošku, že jsi mluvil o zbraních a teď mě jako napadlo, že když teda Trump nedávno při svých prvních cestách navštívil Saúdskou Arábii a uzavřel s nima hrozně pěknou smlouvu o tom, že jim za nějakých 110 miliard dolarů jako prodá zbraně, tak jestli taky jako kvůli tomu třeba píšete, nebo co vůbec zadělá Amnesty, Já jsem tady o tom říkal jenom, my bojujeme s hodně... Takhle, je to samozřejmě za spekulace, my jenom mluvíme o tom, že
každý by dneska chtěl dělat věci, jenom aby mohl zabránit tomu, aby se lidi museli zvedat z domovů, aby byla takhle velká vlna, aby se lidem žilo líp. Tak říkáme české vládě, že když můžeme něco malého udělat, tak to udělejme. Jo. My z České republiky si vyvezli za 20 miliard, minulý rok to bylo 20 miliard zbraní do ciziny a zhruba už dlouhodobě, více jak 10 let, jde polovina zbraní do států, který mají buď nulovou nebo v podstatě minimální kontrolu. Jo, my to hodnotíme jako moc. Podle Freedom House Indexu, který je oficiálním jaksi měřítkem pro českou vládu, a do té Saudské Arábie třeba konkrétně jde o obrovské množství, hlavně tam chodí tatrovky, ale i náboje. A jsou státy, které mají jaksi sílu na to říct ne, takže to je Švédsko a Holandsko, který vlastně už je tak znepokojený zbrojením Saudské Arábie, že si zakázali vývoz zbraní. Což pro švédský Saab a je pro Saudskou Arábii může být trošku problém a Holandsko taky. Jo, takže my netlačíme na embarga úplně, Amnesty není úplně embargovou organizací, ale snažíme se, aby v tom licenčním procesu se to daleko výrazněji posuzovalo. A jenom v praxi to potom vypadá, tak my máme, bohužel se to k nám nedostane, protože my to oficiálně nedostaneme, ale víme o novinářské kauze, že bylo v leteckých opravnách Malešice 7 vrtulníků starých ruských. A to je to, jak to funguje. 7 starých ruských vrtulníků, což je v podstatě šrot, který jako tam byl, najednou zmizeli, nikdo nevěděl, kde jsou. A podle zprávy OSN se zjistilo, že je Češi dovezli do Spojených arabských emirátů, což je už sám o sobě naprostý nonsens, protože Spojené arabské emiráty mají úplně jednu z nejnovějších vybavení od Američanů. A starý ruský vrtulníky, nebo starý, to jsou český, já nevím, československý, kecám, ale jsou to prostě starý vrtulníky šrotový, pro ně nemůžou být ničím použitelný. A takže měli být v těch Emirátech, ale jeden velmi významný vojenský časopis, nevím, jestli to měli na schvál, udělal nějaký výzkum, a ve výzbroji těch Emirátů nejsou ty vrtulníky. Takže těch 7 vrtulníků se ztratilo. Je velká spekulace, že podobné vrtulníky se našly u rebelů v Libii. Jo. Takže je víc než pravděpodobný, já teď říkám lepší odpověď, víc než pravděpodobný, že ty vrtulníky se dostaly do Libie vlastně z České republiky přes Saudskou Arabii. A to je ten celý jako problém toho mytí si rukou a tý poctivosti těch vlád, je, že my máme zapovinnost ze zákonů, a to jsou zákony světový, to je smlouva ATT, máme zapovinnost zkoumat ne to, co se stane s těma vrtulníkama tam, kam to doveze, ale za zbraně máme zodpovědnost i to, co bude dál. My musíme zkoumat jako co dál. A my v tomhle říkáme český vládě, jak můžete povolovat vývozy do Emirátů šrotových vrtulníků, když víte. Všichni musí vědět, že tyhle ty vrtulníky tam nikdy v životě neuživějí. A zkusme přemýšlet, jako co to dál může způsobovat, protože ten přeprodej těch zbraní je naprosto obrovský. A to je spekulace ne Amnesty, ale spíš jakoby odborníků, politologů, že prostě třeba vyzbrojování Saudské Arábie je velmi spojený jakoby se sunnickýma větvema, jo. A tak si jenom představme v době válce v Sýrii a v Iráku, jako představuje tyhle větve, jo. A já to nechci říkat nahlas, že ty zbraně můžou být, ale jako ta pravděpodobnost je prostě to riziko je velmi vysoký. Teď jsme vydali zprávu jako Amnesty před, že v roce 2014-15 americká armáda ztratila kontrolu nad zbraněma za 1,6 miliardy dolarů v Kuwaitu a v Iráku. Že součástí amerických dodávek, a to je to, my tlačíme tomu českou vládu taky, že když se dodává třeba do Iráku něco, tak bychom měli součástí toho obchodu být jakýsi elementární dohled nad těma zbraněma. Prostě není možné jim tam dovíst prostě 10 tun jako toho a dát to nějakému generálovi, že prostě to riziko zneužití je tak vysoký. A Američani, kteří mají speciální program na to hlídání zbraní, tak zjistili, že ten pohyb zbraní fungoval prostě na papírech, vůbec ne ani v počítačích, jenom napsaný na nějakých štítkách, které se někde válely, a ty zbraně se ztrácejí. My když se o tom bavíme třeba s politologami nebo zbrojařema, tak oni říkají, no to je normální ve válce, jo, že se ztratí hrozný množství zbraní. A to je to, kde prostě Amnesty drží nějaký principiální duch a my říkáme, OK, možná z hlediska realistů, možná s malým nebo s velkým R, je to normální, ale z hlediska jako našich principů to prostě normální není a nechceme na to přistoupit. A dokud se bude ztrácet být jedna zbraň, tak neříkáme ne, že bychom tam nic neměli dovážet, ale tak tam prostě je riziko a je prostě potřeba s tím rizikem pracovat úplně na maximální možnou míru. A když to propíšete dál, tyhle zbraňové věci, tak samozřejmě to je pak tlakem na tu nestabilitu v těch zemích, že jo, a ty lidi vám pak utíkají, nebo respektive v těch zemích se nedá žít. Takže neříkám, že Česká republika nějak topí pod kotlem, protože
poměru s dalšíma státama je to úplně nulový, naše vývozy. Ale principiálně prostě my jako občani tohle státu jako žijeme z daní, které jsou získané, že se dovezou někam zbraně tímhle způsobem a je veliký riziko, že budou zneužit. Jo, takže není to o embargách, není to o zákazu, ale o daleko jako poctivější politice, která nejde na ruku jenom zbrojařům, ale jde na ruku jako principů. A je to v dnešní době, a možná to je Markovi odpověď, to je to, v čem sledujeme ten trend, jako neuvěřitelný množství třeba i akademiků nebo politologů, jako v různých debatách, jako uskakuje z těch principů jako k tomu realismu, jo, že tak to prostě je. To je věc, kterou jako my vnímáme hrozně jako nebezpečně, že ten svět vpěje k tomu, jo, tak tam prostě je, oni se tam zavraždějí, oni se tam jako bijou, tam je blbě, tam je korupce a nic. Tak my jenom říkáme, že pokud s tím aspoň trošku my něco můžeme udělat třeba dodávkama zbraní nebo já nevím, nějakým konáním obchodem, tak se snažíme v tom jako nějak pomoct. No, takže to je jenom takový jako, ale je to... Pro mě je to třeba hrozně zajímavá jakoby, otázka tohle s těma zbraněma, protože si myslím, že to je přesně ten příklad, kde jako máme takový pocit, že jako nemůžeme nic dělat, ale vlastně relativně trochu můžeme, jo, jenom tím tlakem, protože, ale samozřejmě, že jo, teď pan prezident Zeman byl na IDETu, my jsme to pak komentovali do zlase, on říká, no mohli bychom vyvážet daleko víc, ale jsou tady jako hloupí, nebo on to já nevím, nechci říct, jsou tady nějaký zbyteční regulace, že se musíme starat o to, co se s těma zbraněma neděje a my se starat o nic nemusíme. Ten problém je, že Česká republika v roce 2013 podepsala smlouvu ATT. Pan prezident ji osobně v roce 2014 podepsal a ratifikoval. A v té smlouvě je naprosto jasně v bodě 7 napsaný, že každý stát musí tohle kontrolovat. Že on pan prezident jako v tomhle směru řekne, jako, že to je tak jako populisticky, že to je nudný a blbý a hloupý, ale zároveň kritizuje jenom to, co sám podepsal. Takže to je trošku jako, je potřeba si k tomu postavit úplně natvrdo. A druhá věc, že sami zbrojaři říkají, že už víc nemůžou vyvážet, protože už nevyrobí víc. Oni vyvezou úplně všechno, co umějí vyrobit. Což je snad jediný odvětví v téhle zemi, který jako se umí zbavit úplně všeho, co vyrobí. To ani zelenináři si neumějí prodat úplně všechny rajčata. Takže to jsou zbraně. Dobře. Vy jste několikrát zmínil, že říkáte české vlády, jako česká vláda vlastně popřává sluchu tomu, co vy vydáváte těm zprávám, ať už se to týká nějaké migrační politiky nebo vůbec bezpečnosti v těch zemích. Jste pro ně partneři nebo... A ještě než začnete odpovídat, tak chci právě výborně upozornit na to, že tady máte drobné pohoštění, to se týká pojďte mezi nás, jako... Jo. A to se týká úplně každého, ale i vás, Martine, jako tím to nabede trošku neformálnějšího ducha. Já jsem vlastně se domníval i protože Martin mě informoval, no, je to výborný. To je takový nějaký strudl, trošku jinak udělaný, výborný. Baklava. Říká tomu strudl, je přímo násilí na lidských právech. Teď jsem udělal předsudek takový nějaký. Ale můžeme tomu říkat strudl. Takže... Každopádně Martin mi informoval, že musí bezpodmínečně odejít v 8 hodin. A já jsem si říkal, že když jsme tady dneska v takovém spíš jako neformálnějším posezení, že by potom bylo dobré skončit o něco dřív, aby jsme potom jako už vypli kamery a ne jako, že když se drazí diváci na internetu, jako že bychom tady teď hráli komedii a pak bychom to teprve jako teda všechno si tady jako rozdali, to ne, ale přece jenom je to trošku jiné, když potom se může mluvit úplně zcela neformálně a zmizí ta bariéra mezi, řekněme, imaginárním pódiem a imaginárním publikem, že bychom využili i tohle z toho času, takže jsem si říkal, že bychom potom mohli, tady se potom lidi můžou vyjednat pivo nebo co chtějí, že bychom mohli udělat tuhle tu věc. A teď teda Martine, prosím, odpovězte na tu otázku, která se zněla. Já v tomhle směru jsem vždycky takový, jako, že to tak nehájím strašně. My jsme si vědomí, že máme jenom sílu toho hnutí. Jo, já jsem byl velkým odpůrcem toho, když si nějaká organizace, teď vůbec nemyslím kdo, jo, teď říkám úplně obecně na světě, myslí, že je pupek světa, jo. My máme 4000 členů, takže jako vystupujeme a všude to říkám, my jsme prostě jeden z hlasů, který třeba v té debatě o zbraních, možná my a organizace nesehnutí, jsme na jedné straně, na druhé straně jsou zbrojaři, stovky firem,
kteří tlačí na tu vládu, na to ministerstvo zahraničí a říkají, ty zbraři říkají, chceme vyvízt všechno a je to naprosto logický, když dělám nějaký biznis, tak tady taky budu chtít prodat toho co nejvíc, možná třeba ne, možná tady ne, ale vždycky budu chtít jako optimalizovat svůj nějaký zisk nebo něco, bereme to. A my z té druhé strany říkáme OK, ale má to nějaký parametry, má to nějaký hranice. Samozřejmě je to hlas jenom nějaký občanský jakoby společnosti, která se združuje, takže já si vůbec nemyslím, že bychom měli, když nás někdo neveme vážně, tak já si z toho jako hlavu nedělám a my si z toho, jo, snažíme se tlačit, ale nikdy nevytváříme tu mlhu, jako jsme mocnější, než jsme. Jo. Samozřejmě pro média je to zajímavý vždycky a toho je potřeba jako s vší pokorou s tím pracovat, že my když mluvíme o vývozu zbraní, dáme nějakou zprávu, tak ty média nám dopřávají asi trochu víc, vlastně, než bychom měli těch 4 tisíc. Kdyby měli přispět takhle každým 4 tisícům lidem na těch 10 milionů, tak to máme víc. Ale to je prostě to, že když je člověk aktivní a jde do něčeho aktivně, tak to má význam. Což myslím, že je velkou podporou všech aktivních lidí, že pak takovéhle organizace prostě se můžou vyjadřovat. Ale chce to tu plnou pokoru jako nevystupovat pak jako jedna ze stran, která jako má tu plnou váhu. My prostě k tomu říkáme něco. Takže takhle chodíme na ty ministerstva a říkáme, my vám jenom dáváme nějakou bariéru. Protože naší úlohou není úplně jako my, ne že úplně jenom kritizujeme, ale my se snažíme poukazovat na ty věci, které třeba nesedějí. A ne úplně vždycky máme kapacitu, ale ani nemáme jakoby vůli to za ně stavět. My nejsme ty, kteří by měli to za ně dělat. My jim říkáme, udělejte to tak, aby to odpovídalo lidským právům. To je pro nás jako jediná mantra. Takže nevím, třeba na ministerstvu, jak to je těžký říct, no, když děláme na ministerstvu školství ohledně třeba diskriminace, tak myslím, že to berou docela jakoby vážně. Jsme v nějakých pracovních skupinách. S ministerstvem zahraničí se scházíme pravidelně ohledně vývozu zbraní a bavíme se s nimi o tom, s čím máme my problém, žádáme na vysvětlení různých kauz. No, jako, já jsem tady, já jsem ten dopis nechal, ale třeba ruský generální prokurátor nám odpovídá na každou petici, kterou pošleme do Ruska, tak nám podepis posílá. On vždycky napíše, že jako tam nenašli nic a tohle, nenapíše ani, že děkujeme. Je to takový velmi stručný nebo tohle, ale někdy to má jednu stránku a vysvětluje, ale to jsou jediný, ty Rusové, teda musím říct, jsou, to zase musím, jako si bereme vážně, že oni vždycky odpoví, jiný stát moc neodpovídá. A jinak píšeme ambasádám, vždycky, když to posláme... Co český stát? Do nějaký země, prosím. Co český stát? Je český stát, jo. Český stát odpovídá? No, jo, tak český stát odpovídá, když se posílá něco jakoby ministrům nebo premiérovi, tak odpovídá. No, to jako... Myslím, že pan prezident nás asi moc jako nemusí, nebere moc jako entitu, ale třeba ta vláda ta nás vždycky historicky nějak ty její složky brali. Takže když jako když požádáme o audienci u nějakého ministra, není to zítra, to nejsme takhle váhově, ale dostaneme tam, kde potřebujeme a když tím neplýtváme, tak se dostáváme kde, jako na všechny v podstatě místa. A je to velmi zajímavé, ale i řada třeba poslanců si vyžádává od nás nějaké dokumenty, nebo tím, že vydáváme různý ty... I pro soudy vydáváme různý právě jako zprávy, čerpají v rozsudcích právě těch vydaných lidí zpátky nebo nevydaných, že amnesty něco jako prohlásí, takže myslím si, že to je docela, máme nějaké advokační oddělení, dva lidi, kteří prostě se tímhle tím zabývají, kteří píšou, takže jako musím říct, že nejsem v tom úplně objektivní, protože tam pracuju, ale mám pocit, že docela jako jo, ale musí to být furt s tou pokorou, že nejsme jako volená, nebo nejsme nějaká legitimní, jsme legitimní, ale nejsme jako, nemáme větší váhu, než máme. Tak, ještě nějaké otázky? No to je výborné, už je konečně můžu položit otázku, já. Na kterou já se těším a kterou jsem neměl připraven předem, i když jich mám připraven předem jako celou řadu. A i ve spolupráci s Martinem i z celá vlastního původu. Ale to vyplynulo z toho, co tady dneska poslouchám. Já osobně jsem tu věc znal, jo, ten základní princip Amnesty International, že, který mi připadá jako docela chytrej, že se zkrátka stará ta organizace nebo vždycky ty její členové o nějaké jiné země, než je ta, ve které žijí, aby byla zajištěna, řekněme, nějaká vyšší míra nestrannosti. Jo? A aby tam zkrátka nepronikaly ty lokální zájmy a neohýbaly potom ta stanoviska k té lidskoprávní problematice a tak dále. A to je jako věc, kterou jako, myslím, jako jsem rád, že jste to tady zdůraznil a jakož která činí nějak jako Amnesty důležitou a významnou a
velmi jak si může, alebo aspoň částečně, může odbourávat takovou tu kritiku, že vy si jenom pečete tu vlastní, ohříváte tu vlastní polívčičku na základě svých zájmů té země. No jo, ale když poslouchám, jak tady mluvíte dneska, tak jako já si všímám toho my, jo, toho Amnesty my, chodíme na českou vládu a tak dále. A teď najednou, jak to, že chodíme na českou vládu, jak to, že tak to je jako my Amnesty, ale ne my, teda asi, že kdo se vlastně, jako, jo, asi ten princip je, že tedy v Amnesty se o Česko nestarají čeští členové, nebo jako tohle bych byl rád, kdybyste nám mohl víc vysvětlit, a zároveň tam mám ještě jaký pod otázku. Ale tam dnes se snaží dělat velký dojem, že jak si její stanoviska jsou objektivní, ale vy sám jste řekl, že vy máte, že se snažíte prezentovat objektivní stanovisko Amnesty International v subjektivitě Amnesty International. To jsem si poznamenal, to mě jako antropologa zaujalo. A já právě, ona se ta organizace, aspoň z toho podání, tak trochu tváří, jako kdyby vlastně neměla subjektivitu, ale ona přeci taky jako má nějakou subjektivitu. To, čili ten druhý okruh otázek, jako jestli si to, když tak Martin chcete poznamenat, protože jich bude víc, že využiju toho, že konečně můžu mluvit. Tak ten druhý by byl, jaké jsou ty nejčastější kritiky, s kterými se vážně musí Amnesty vypořádávat. Ne, že jako jenom řekne, no jo, to je diktátor, ten křičí, protože potrefená husa se ozvala, ale jestli jako Amnesty určitě bude kritizována i třeba ze strany společenských věců některých a tak, za určité věci, že jo, dejme tomu si dovedu představit, že je jakoby velmi europocentrická v některých těch pohledech na lidská práva, třeba z toho více východního pohledu, že je taková hodně západostředná a tak dál. Ale to jako by mě teda taky zajímalo, tenhle ten okruh seriózní kritik, které Amnesty sama považuje jako za něco, čím se musí opravdu zabývat, co nejde snadno schodit ze stolu jako názor nějakého jaksi potrefeného diktátora. A já bych na to odpověděl. Tak jo, tam, dobrý, já mám ještě dál, ale tak dobře. Tak co se týká ty objektiviny, to je moje, a teď bych možná budu bitej za tohle video. Jak je to s tím my, to mě zajímá. Určitě. Já sám jsem vystudoval jakoby na sociální práci systemiku, takže já nevěřím v objektivitu, jo. I chameleon vidí to, co chce vidět, jo. Nevidí, prostě jako nevěřím úplnou objektivitu. Myslím si, že vždycky jsme nějakým způsobem subjektivně ovlivňovaný. Už jako druh, to je ta západ. Proto já mluvím o tom, že i když se snažíme dělat jako v nejlepším svědomí, vědomí, v čemkoliv, jako nejobjektivnější práci, vždycky tam hrozí minimálně to, že to může být subjektivizovaný. A poloviční riziko je, známý riziko je poloviční riziko, takže já když vím, že to může být subjektivizovaný, tak se na to můžu dávat pozor. Tím se Amnesty snaží hlídat to, že ty výzkumy nedělá si v těch zemích. Ale musím říct, že si myslím, že ty výzkumy jsou relativně objektivní nebo jsou maximálně objektivní, jak jen můžou být. Pardon, já v tom cítím trochu rozpor v těch výrocích. Jo? Nevěřím na objektivitu, ale myslím si, že ty věci jsou objektivní, takže to znamená, že mají charakteristiku něčeho, ve čem já nevěřím. Nebo jak to nevěřím v úplnou objektivitu, že můžu říct, jako, že něco je naprosto objektivní, jako nevěřím v to. Jo? Ale můžu se limitně blížit k tomu, aby to maximálně objektivní bylo. Jo? A tím musím eliminovat všechny ty věci, které to nějakým způsobem subjektivizují, které prostě můžou tam být. Proto Amnesty si toho dobře vědomá a v těch výzkumech na těch jednotlivých státech nepřipouští to, aby to dělali lidi z těch států, což je minimalizovaný to riziko. Další minimalizování rizika je v tom, že nejsme vždycky tak rychle ve svých soudech, a protože ověřujeme věci nejenom z dvou, ale daleko ještě více zdrojů podle určitého úrovně těch informací. Takže když roztrhali psi Chang Song-čeka, takzvaně údajně BBC, myslím, že to spustila, tak to Amnesty nepustila v Severní Koreji, protože než to ověřila, tak se to zjistilo, že se to vyvrátilo. Jo? Jako jedinou vlastně možností, jak tohle to napadnout. Já se pořád musím ohrazovat, že na to já se neptám. Jasně. To jako myslím, že všichni víme, chápeme. A respektujeme vlastně v tomhle tom je jako Amnesty určitě velmi respektabilní, že se právě snaží nevtahovat ty, řekněme, parciální nebo stranické dílčí lokální zájmy do těch svých agent. Jo, to jako víme. Ale já se ptám na to, kde ta subjektivita nějaká, my se na tom východisku, které jste říkal, jako shodneme, že vždycky je nějaká subjektivita,
tak kde je teda, v čem spočívá, jak byste ji popsal, jo? Jak byste popsal jako to, že se jako snažíte mnoha mechanismy zajistit, jakousi maximální nestrannost a tak dále, fajn, ale tak jak, čemu straníte, jo? Nebo jako vědomě ničemu. Nikdo na světě jako není úplně nestrannost. Samozřejmě, vědomě jediný stranění je, a proto se k tomu jako upínáme trochu, mantře jsou nějaká všeobecná deklarace lidských práv, že pokud uhneme z ní kamkoliv jinam, tak se dostaneme do nějakého relativizování něčeho. Jo? Takže se snažíme se neustále k tomu vracet a pořád se o to jakoby ptáme sebe kriticky, jestli tohle to není. Takže typický příklad je třeba, když se do těch kampaní začne vnášet jako emoce, ve prospěch třeba, jo, jako já třeba zastávám a myslím, že my tady jako česká sekce zastáváme, že třeba v oblasti uprchlíků máme hájit jejich práva, ale už to nemá být, že říkáme jako mějte je rádi v uvozovkách, jo, což není vůbec nic špatně, je to dobře, ale my musíme respektovat i to právo, že někdo třeba se bojí, jo, a i to je lidský právo, jo, typicky je to, kde se ptáme, kde je ta hranice u svobody slova. Jestli vyjadřováním nemám někoho rád, je podněcování k nesnášenlivosti, nebo je to právo na to nemít někoho rád. A to jsou věci, kde se neustále jakoby vracíme, protože to jsou prostě typický příklad, jestli si pamatujete v Olomouci, jak ten řidič autobusu pomaloval těma tykadlama, ten zničil reklamu, tak který právo je větší? Právo toho, kdo vlastní autobus, dal si tam reklamu, nebo právo vyjádřit názor, že někdo je brouk? Jo? A to jsou věci, kdy je to legitimní, naprosto legitimní střet dvou lidských práv, kde jdete proti sobě. A tam hrozí ta subjektivizace, kdy prostě v Čechách například, když to bude řidič, chudák, malej, když to teď přeženu a utlačovaný zaměstnanec, který se postavil velkýmu politikovi, tak máme všichni tendenci říct, tohleto právo je větší. Jo? A kdyby to bylo opačně, že to bude politik, který to napsal o svým zaměstnancovi, když to přeženu, tak budeme to točit. A to je vždycky ta hranice, kde mi jako, kde hrozí, já furt budu bojovat za to, že se snažíme být objektivní maximálně, ale v tomhle rozporu někdy prostě často jakoby jsme. A s tím souvisí i to, že jestli jsme jakoby západocentristická, to může s tím souviset. Jo, tam existují v antropologii třeba kulturně sociální rozsáhlé diskuze, jo? Že jsou jako v antropologii názory, že zkrátka deklarace, všeobecná deklarace lidských práv je výraz nějaké západní dominance a že to není jako kulturně univerzální série hodnot. Já prosím vás neříkám, že se pod to podepisuju, ale existují velmi seriózní diskuze lidí, kteří určitě nejsou bojovníky za nějaké podrobování těch slabších, nebo že by neměli zájem právě na hledisku těch slabších. Naopak, právě v jejich jménu kritizují tu západostřednost všeobecné, jako přijatelnosti té všeobecné, nebo všeobecnosti všeobecné deklarace lidských práv. Nechci, jako, jenom říkám, to je jedna z těch debat, jo, která třeba je známá. Určitě, my na to argumentujeme tím, že jedním z těch autorů čínský právník deklarace lidských práv, z těch tuším 7 nebo 9 lidí. Jako, pokud bychom zpochybnili třeba tohleto nebo připustili, tak jsme v situaci, kdy už to stojí na nějaký, jakoby, na nějakých hliněných nohách celý. Ještě se chci vrátit, ale určitě to legitimní, jako se na to ptát. Já právě proto, jestli bych vždycky se říkám, ano, prostě je potřeba v tom furt hledat, jestli to tak není. Jo, i vycházet z toho, ano, vycházíme pevně z deklarace lidských práv, ale furt se říkat, ano, berme vážně tyhle ty názory a dělejme všecko pro to, aby prostě to tak jakoby nevycházelo. Ale s tou českou větví jenom, když mluvím o tom, že děláme hromadu věcí v Čechách, to jsme si možná špatně rozuměli, to je o tom, že do těch aktivit na Českou republiku nejsou puštění Češi v oblasti výzkumu. Pokud dáváme objektivní výzkum na Českou republiku, jaká je tady situace lidských práv, tak ji nedělají Češi. Což neznamená, že česká pobočka nemůže dělat na českých tématech. Ale nemáme k tomu k dispozici jakoby objektivní výzkum Amnesty. Jo, my na těch zbraních děláme s tím, že víme, co se tady děje, co se tady prodává, pracujeme s výroční zprávou, máme nějaká vodítka, jak se Amnesty staví k vývozu zbraní celosvětově, ale můžeme tady dělat na té aktivitě, ale neděláme výzkum, který pak prezentujeme jako oficiální názor Amnesty, jako vyzkoumaný. Jo, což je velký jakoby rozdíl, ale můžeme pracovat na vlastních tématech. Takže co to znamená, když říkáte, jako, že my jdeme na ministerstvo a tam říkáme... Jako Amnesty International. No. Jako, a co to teda jako jako znamená? Jako pobočka celosvětové organizace. S tím, že my to prezentujeme jako a máme na to právo prezentovat to jako všeobecný názor Amnesty po celém světě, to za náma stojí centrála, protože my konzultujeme všechny své rozhodnutí s nima, protože na všechno máme svoje politiky, jako nějaký. Takže my vystupujeme jako česká pobočka, ale jménem celosvětové organizace Amnesty International. Takže vlastně vy můžete říkat, jako
my vám českým jazykem říkáme to, co naši zahraniční výzkumníci vyzkoumali o tomto teritoriu a my, jakožto česká pobočka, se s tím stotožňujeme. To subsidiární normálně, my jsme součást jako celosvětový, to je jako když přijde jako zaměstnanec OSN v Praze a tlumočí něco jménem OSN, tak mluví za tu organizaci. Takže to my zahrnuje sice Amnesty, ale nikoliv český výzkumníky v Amnesty. Takže je to vlastně Amnesty minus malinký kousek český Amnesty. Ale jenom tak, já se jenom jako snažím... Je to spíš celá Amnesty, ale my pokud máme nějaký výzkum, který, což je takováhle brožura, tak ta na Českou republiku jenom není dělaná českýma lidma. To je opatření právě, který snižuje nějakou možnost těch předsudků nebo ovlivnění té subjektivizace. Mm-hmm. A když jste říkal, že třeba... zdejší aktivisté Amnesty International mají v oblibě zajímat se o Tibet, o Rusko a tak dále. Já tam teda jako cítím velikánskou subjektivitu a jako nějakých projektování těch obrazů a nakolik je vztah Číny k Tibetu analogický vztahu okupací, kterými si prošla Česká republika, respektive Československo, na kterými jsme tak citliví a máme pocit, že všechny cizí okupace většího menším, teda opačně menšího větším, jsou nějakým způsobem analogické k těm okupacím našim, nebo tak velká otázka, nakolik to vždycky sedí, čímž se nechci zastávat cizích intervencí do menších států, ale zároveň v tom kontextu jste nějak říkal, že tedy jsou nějaké oblíbené, abych tak řekl, lidskoprávní destinace pro nás, pro Čechy. Kdo se v Amnesty rád stará o Česko? Je někdo takovej? Že my tak jako, že ho nemáme úplně jaksi čistý rejstřík a taky by tady bylo lecos možné kritizovat. Jsme my pro někoho oblíbenou destinací v tom smyslu, že by sem směřoval svoji lidskoprávní pozornost? Ještě jenom odpovím na to, neuhybám z toho, jenom když mluvím o tom Tibetu, my sami třeba se k tomu úplně nepřidáváme k takový tý jako vlně pro nějakou proti někomu, proto říkám, my nikdy neříkáme, kdo je dobrý, špatný, my nikdy neděláme proti čínský demonstraci, proti ruský, neříkáme ani, že by Castro měl odejít. My říkáme, Castro dodržuje lidský práva, v Číně dodržujte lidský práva. To je pro nás jakoby klíčová věc. Samozřejmě se to pak střetává s těma politickými právama. Jo, jako právo volit nebo tohle, ale nechceme svrhávat režimy Saudské Arábie, byť z některých zákonů nebo některých lidských práv je jasný, že mají lidi právo volit, takže by to jako mělo, ale to neděláme. A samozřejmě pokud lidi se zabývají těma tématama, tak jim tomu dáváme podklady a můžou čerpat z podkladu, nebo my sami upozorněme na ty konkrétní porušování lidských práv, takže ke dní Tibetu říkáme, dáváme tiskovou zprávu, říkáme prostě v Tibetu se porušují ty lidský práva. Neříkáme o tom, je to analogie nebo tohle, to se spíš bavím o tom, jak to lidi vnímají. Že na tohle je samozřejmě potřeba jakoby to vnímat a má-li mít úspěch nějaký tlak na nějaký státy, tak samozřejmě potřebujeme k tomu podporu těch lidí. Takže využíváme toho, že ty lidi to zajímá a nepreferujeme tady, já nevím, práci na Guatemala. Až se tady objeví skupina, nebo pokud do Amnesty přijde skupina dvou Guatemalců a řekne, my bychom chtěli pracovat, dáme jim plný podklady a možnost jako skupina, jako parta lidí prostě na tom pracovat a zvedat tu tématiku. Budeme do toho velmi rádi a takhle pobočky fungují. Ale k tomu vašemu dotazu, třeba na tom Česku hodně minulosti se právě dělali práva Romů a to třeba hodně, nebo zase práva Romů, tak i obecní inkluze romských dětí do škol, aby děcka nebyly segregovaný. A na tohle jsou třeba velmi citliví v Anglii, v Holandsku, ve Švédsku, ve Finsku, kde prostě jakoby segregace dětí je prostě červený hadr pro ty lidi. Jo. Takže tyhle ty státy severský, který s tím mají, tak ty byly velmi z toho jako takový jako nespokojený. Takže třeba tam byla poměrně velká podpora těchto těch aktivit. Jo. Jinak u nás v českých zemích vychází taky, byly tam ty nucené sterilizace v minulosti, je tam ta, jsou tam ty zmiňované právě ta segregace romských dětí, je tam často poslední dobou zmiňovaný nějaká nenávist ve společnosti právě vůči migrantům nebo vůči prostě osobám jiných ras, kultur, ale to nejsou věci, které by byly úplně vydávané jako ty urgentní apely, že by tam byly třeba nějaký přímý ataky, takže to není, ale co se týče těch států, tak třeba
říkám historicky Holandsko, Anglie, Finsko, to jsou takové. Což je dobře, aby zaznělo, jo? Protože ono to zatím tak trošku vyznívalo, že lidská práva jsou něco, co my všude možně můžeme vyvážet a jako sami až se tolik másla na hlavě nemáme. Dobře. Takže teď už jsem mluvil, ale já opravdu velmi dlouho. Takže se ještě může někdo zeptat, aby jsme se potom dostali taky k tomu neformálnímu posezeníčku, aspoň na chviličku. Takže se ještě ptám, jestli jsou nějaké dotazy z publika. Já mám tady takovou dvojznačnou roli, jo. Já mám na jednu stranu jako moderátor vytvářet pohodu, na druhou stranu mám být vlastně nepříjemně šťouravý v těch otázkách. Snažím se to nějakým způsobem balancovat, což je vždycky řeknu, vemte si baklavu, já neřeknu něco nepříjemného, tak. Ale... ale jako, myslím, že ještě do mě rejplo, já jsem se o tom bavil s Olgou Lomovou je prostě velká otázka, to je synoložka česká, taková asi největší, známější. A ona vždycky jako, když někdo řekne o tom konceptu těch lidských práv, že je západní, tak může do ní vždycky úplně vjede jako čert. A prostě ona říká, to je právě ta západní představa, že ty Číňani po těch lidských právech netoužejí. To je to, co už nám ten režim, teď nechci jakoby citovat, že to bych si nedovolil v úctě k ní. Ale vždycky to chápu, jako říká, to je to, když jsme se nechali přesvědčit tím čínským režimem, že ty Číňani běžní nechtějí ty lidský práva. My jsme tomu už uvěřili. A když se bavíte s běžným Číňanem, prostě každý člověk, a my to jako v Hamesty věříme, že když, a to máte i v té Saudské Arabii kdekoliv, prostě když člověk mladý, starý vidí, že může něco dělat svobodně, tak prostě přirozenou toho člověka je žít svobodně. Jo, a my to, že někdo jako řekne, že to vlastně jakoby je konstrukt, tak jako snažíme odmítat v tom směru, že jako věříme v to, že jakoby ta lidská svoboda je tím základním hybatelem člověka, už od dětství, prostě dítě, člověk chce být svobodný a nikdo nemá právo mu jakoby určit tu svobodu omezit. Jo. Takže s tím konstruktem, jako prostě my máme pocit, že v té všeobecné deklaraci lidských práv to je vyjádřený jasně. Je pak otázka těch parametrů, vy jste ten internet a já jsem první člověk, který se tím velmi jako zabývá, jestli to, že si můžou lidi beztrestně psát cokoliv na Facebooku, můžou kohokoliv vlastně jako nemít rádi, ale no, co to všechno spouští, že jo, jako to nemá úplně, tak do jaký míry vlastně ta cenzura, nebo do jaký míry omezení jednoho je omezením svobody slova, nebo je to zároveň ochrana třeba jako diskriminovaných lidí. A sám v tom nemám úplně jakoby názor, protože mám pocit, že to není tak černobílý, jako že všechno je dovoleno a nic nemůže být regulováno, takže to není, je to spíš to je o tom, když se bude zasekli na té subjektivitě, jako spíš se jakoby ptát, jestli všechny ty zdánlivě objektivní věci jako volný internet úplně znamená, že to jako spěje k užívání všech práv všech. Tak to je spíš takové. Jako... Tak jestli ještě není nějaký dotaz, tak já jim položil poslední troj otázku. A to všechno jsou věci, které vyplynuly přímo z diskuze, což se mi právě na tom jako líbí, že to není připravený ani předem. Tak potom, jestli byste, Martina, to mohl už jenom odpovědět nějak souhrně. Jo. Jedno je spíš poznámka pod čarou, než přímo otázka. Tady se hovořilo o tom, jak na jednu stranu jsme Českou republiku kritizovali, tak to je dobře, že je vidět, že nejsme jaksi jenom ti vývozci toho lidskoprávního dobra, ale v té souvislosti tady zaznělo také to, jak se tady uvažovalo o Afghánistánu jako bezpečné zemi. Jenom v téhle souvislosti chci podotknout, že i země, které mají možná human rights records o něco lepší ještě než Česká republika, třeba v Německu, momentálně probíhá rozsáhlá diskuze o tom, jestli Afghánistán je bezpečná země a jestli na základě toho budou vraceni uprchlíci nebo vůbec migranti do té země. Takže ten problém je asi nějakým způsobem širší možná. Ale to byla jenom poznámka pod čarou. Zásadnější otázka je, v pojetí Amnesty International jsou sociální práva lidská práva? To je jako, to má velice zásadní konsekvence, že jo? Pokud řekneme ano, tak potom porušováním lidských práv je celá řada věcí, kde byste se jako organizace měli nebo mohli angažovat, a když ne, tak zase sebe angažovat jiným způsobem. Takže to bych řekl, že by byl rád, kdyby zaznělo. A tu třetí věc, ta se týkala právě toho, tady třeba zaznělo, že jo, Mexiko, násilné gengy, jsem si poznamenal, a jestli jako Amnesty řeší i to, jaká je role Spojených států
a obchodování s drogami v tom vytváření těch násilných gangů a tak dále, nebo jestli se omezuje, jo, jako, jestli tam je ta komplexní mapa té situace. Ale asi nejvíc na srdci, a jestli třeba chcete, tak tím to pak můžete uzavřít, ve mně leží ta sociální práva, jestli jsou nebo nejsou právě lidskými. No, možná víte, že současným ředitelem Amnesty je Sal Shetty, což je Ind, a v jeho tý šestiletce poslední jsme hodně právě Amnesty vydala těma směrem těch sociálních práv, což si způsobem trošku udělalo rozkol v tom hnutí, protože ty staromilci v filozofkách s tím zlatým vejcem, což byly ty političtí vězni, což je takový ten, že jo, jak fungovala Amnesty před 30 lety, to byla taková ta, řeknu blbě, jako taková ta západní organizace, vyloženě, v tu chvíli bych s vámi možná souhlasil o vývozu, která kritizovala všechny ty státy okolo, jak se tam nedržou lidský práva, včetně Československa, byl takový jednoduchý, ten svět byl takový černobílej. Ono tak prostě vzniklo, ten Peter Benenson, který prostě byl právník, tak viděl, že jsou někde nespravedlivě vězněni lidi, tak říkal, to není možný, tak potom psal dopisy a zkusíme to ovlivnit. Ale postupem času se začalo ukazovat a vtahovat se vlastně do toho dění daleko víc těch tzv. Raceholderů, těch držitelů těch práv. Už to nebylo ty, jako ty svobodný, to dělají pro ty nesvobodný, ale dneska Amnesty je hnutí opravdu celosvětový za vlastně startují se pobočky v Indii, v Brazílii, v Mexiku, v těchto těch státech, kde prostě běžnýma členama jsou ty lidi, na který to běžně dopadá. Tady u nás nejsme zase tak často, že by to jsme byli ty oběti, ale tam už jsou to lidi, kteří se jich to dotýká. A samozřejmě, že je legitimní otázka, jaký zájem má indický otec, který má 6 dětí, možná všechny neuživí, jako na tom, aby propustili někde tamhle v Guatemala nějakou paní, která je na tom třeba ještě líp. Jo, jako když to řeknu. Takže ty sociální práva, a není to jenom tahle ta otázka, ale ty sociální se dostaly hodně do popředí. Takže Amnesty dneska neřeší zdaleka politický vězně tolik, je to v podstatě marginální věc, ale daleko více zabývá třeba v Nepálu, celá práce Amnesty Nepál je, Nepál má zhruba polovičku všech chlapů trvale na montážích v zálivu. To je neuvěřitelné množství, jsou miliony chlapů Nepálců a Amnesty Nepál, ta pobočka, jsem je viděl v Berlíně, oni mají takový montérky jako český, to vypadá skvělý, prostě pracovní vybavení. A oni jezdí do těch odlehlých komunit v tom Nepálu a vůbec nemluví o právech někde v Rusku nějakých vězňů, takový ty klasický naše témata, někdo zavřený za sudel, nějaký censorship, nějaký sledování, vůbec. Oni prostě vysvětlují na obrázcích těm chlapům, až přijdou do toho zálivu, že si nemají sebrat nechat pasy, že si prostě musí tolik odložit, že se nemají nechat vydírat, že když lezou nahoru, mají mít helmu, blablabla. Bla, bla. A uče je normálně spíš takový jako odborářský, protože to tam prostě chybí. Takže Amnesty plní v řadě států tu poradcovskou, jo, není to právě ta vůbec, proto toho rozporu, to není už dneska organizace jakoby bílého západního muže, když to přeženu, je to velmi žensky orientovaná organizace, genderově, je velmi jako teď bojuje za všechny LGBT práva lidí, což čímž samozřejmě zase jedna skupina lidí, těch třeba lidí hodně jako třeba křesťansky orientovaných, to třeba trochu provokuje. Takže je tam hodně těchto témat, je tam těch sociálních kulturních práv, jako ekologických, velmi velký množství, takže se pracuje v Indonésii na palmovém oleji, v jihovýchodní Asii se dělá na dětské práci, v Kongu, v dolech, takže ty sociální práva jsou jako velmi, velmi akcentovaný. A je to teď takový trošku boj, jak to, o to vyvážení, aby tam zůstaly ta jednoznačnost, ty Amnesty v těch klasických vězních svědomí, pro který je známá, protože když se řekne Amnesty, tak lidi vidí, že se píšou dopisy a vedle toho se dělá obrovské množství práce na poli jako kulturní nebo spíš sociální. Takže tím bych to taky asi jako uzavřel, že určitě v tomhle směru se to hodně, hodně vyvíjí tímhle tím směrem. Dobře, a k těm násilným gangům to už nemůžeme nechat být, protože násilný gangy jak zatím. Ale v globálu snažíme se to mapovat celý, ale je to nesmírně složitý a souvisí to právě i s převozem třeba zrovna. Mexiko je obrovskou obětí krátkých zbraní, které se vyrábějí z Brazílie a máme popsaný výzkum, jak se pašují přes Mexiko právě do USA a obrovský množství tam zůstává v tom Mexiku po té cestě, takže to je třeba jedna jakoby z věcí, která jako globálně člověk řekne jako kriminalita v Mexiku a teď najednou začne dávat dohromady, jako jak to vzniká financování těch gangů, jak to vláda nějakým způsobem podporuje, nepodporuje, trestá, netrestá do toho zbraně, že to je vlastně velký kšeft převozců a podobně. Zjistíte, že je to obrovský množství vlastně konglomerát těchto sociálních témat, který se potom vyvalejí nějakým takovýmhle problémem. Tak to jsem velmi rád, protože myslím si, že díky tomu všemu, co jsme slyšeli, jsme zaslechli velmi komplexní a souhrný obrázek o tom, co je Amnesty a vlastně
možná smíme se teda pochválit, to se nehodí, ale díky mé, nebo vinou mé nepříjemnosti jsme možná zaslechli i nějaké vnitřní tenze nebo na, nějaká napětí, která jsou vnitř organizace, což je taky zajímavé. No, já nevím, jak to bude na tom, až to bude veřejný. No, no tak ty věci jsou možná trošku z kuchyně, no. Ale tak to, nejsme agentská organizace, takže... Asi ne, takže, milí internetoví diváci, my vás teď odpojíme a teď si teprve řekneme ty pravé věci. Takže já bych teď Martinovi zatleskal za to, co nám tady dneska povědí.